Dámy a pánové, já bych vás požádal, jestli bychom mohli pomalu zavinout svá města. A já bych se rád snažil zahájit dnešní besedu společnosti. Dáme mají další, ne? Já zkusím to. Jedna, no to bylo další. Tady, ten mě neignoruje. Tak znovu, prosím, zaujměte svá místa a zkusíme zahájit dnešní besedu stůž. Než vlastní besedu zahájíme, dáme, řekneme, některé pozvánky na akce budoucí. První pozvánka je, a jako obvykle, je to první úterý měsíce, jako obvykle nevím, co je to za datum, takže mě někdo třeba pomůže. Bude beseda k lokálním komunitám 2. června. 2. června a Pavel řekne přesně ten název. Komunitně vedený místní rozvoj, zvláště ve městech. Komunitně vedený místní rozvoj, zvláště ve městech, bude beseda v červnu. Roman Haken. Roman Haken bude... CPKP, Centrum pro komunitní práci na Moravě nebo Přerov. A také nevládkový zástupce v... Tak, v Radě pro ekonomický a sociální rozvoj Evropské unie. Tak to je v červnu, ještě teďka v sobotu 16. května vás pozveme na exkurzi do Českého krasu, na botanickou exkurzi, ale úplně přesné podrobnosti k této exkurzi stále ještě nejsou dané na web, které zjistíme. Protože si náš vnitřní průvodce vzal mateřskou dovolenou, takže tam nějaký zástupce jiný a to zatím tím pádem nejsou informace. Na co se můžete těšit na podzim, by měly být besedy, kdy to první úterý měsíci máme zajímavé, že první úterý hned 1. září. Mělo by být vlastně znečištění povrchových vod, by měla být jedna beseda, druhá beseda by měla být k energii vedné a obnovitelným zdrojům energie a poslední další besedy by měly být k nízké dávky záření a ještě tam je na podzim bude vlastně velká světová COP v Paříži k klimatické změně, tak nějakým způsobem bychom chtěli dělat taky besedu u této příležitosti. A ještě probíhá aktualizace strategického rámce udržitelného rozvoje, tak to měla být další beseda, takže to už máme víc besed než termín. Kromě toho byla teďka navržena právě ještě jedno téma, které bychom rádi využili kolem 21. června, kolem rovnodennosti, kdy děláme vždycky takovou večerní besedu s jedním člověkem, tak tohle by mělo být nad prací profesora Schmeise a ještě to také upřesnímu nejpozději na příští besedě. To je snad všechno, co jsem chtěl říct. Já nebudu více zdržovat. Dnešní beseda nízkoemisní zóny moderuje RNDR Jiří Bendl CSC, tak já mu přidám slovo a jdu. Dobrý den, dámy a pánové. Jedna, dva. Dokud jsme ještě u toho představování těch akcí, tak tady kolega rozdal
dva takové letáčky, kdy úřad vlády, oddělení pro udržitelný rozvoj, se snaží popularizovat a aby se všichni zapojit do Evropského týdne udržitelného rozvoje, který bude 30. května až 5. června. A je to ta akce čím dál tím větší, už se do toho zapojilo 14 zemí a je tam už registrováno 1400 akcí, které mají podpořit udržitelný rozvoj. Takže dobré odpoledne. Dneska jsme měli v plánu věnovat se tomu, co vlastně sužuje lidstvo v Evropské unii nebo vůbec v Evropě, a to denně, a to většinu toho lidstva, protože většina lidstva momentálně je nastěhována do měst, kde je 60-70% obyvatel zemí Evropy, a v těch městech, jestli WHO něco vyhodnotilo, tak vyhodnotilo, že vlastně největší zdravotní problém, ale zároveň i ekonomický problém, tvoří znečištěné prostředí. A to jak uvnitř domácnostech nebo budovách, tak samozřejmě to venkoví. Ten odhad pro rok 2012 je zhruba 7 milionů předčasných úmrtí z důvodu znečištění ovzduší, kdy zhruba polovina se připisuje emisím z vnějšího prostředí, kdy právě v té dýchací zóně měst, u té většiny obyvatel, je to právě doprava, která je hlavním zdrojem znečištění ovzduší. Dneska jsme se právě chtěli zaměřit, jednak ukázat, co je toto velmi nebezpečné pro nás, pro každého. A když víme potom, co je toto nebezpečné, tak pak je důležité dělat opatření, která vedou k zmírnění těchto negativních jevů. Jedním z nich jsou právě nízkoemisní zóny. Ale strukturovali jsme přednášky tak, aby vyšli od toho podstatného, to znamená, proč to děláme, proč chceme nízkoemisní zóny, a pak se zaměříme až na to, jak je politicky prosazovat, protože na konci musí být politické rozhodnutí obcí i měst a vlastně i státu, a spíš toho měst, abychom aspoň něco zlepšili. To, že je to vážný problém, tak například WHO pro rok 2010 pro Českou republiku odhaduje ztráty znečištěného ovzduší na 7,4% HDP, což když si představíte, je to obrovská podíl, tak je to doopravdy věc, do které se vyplatí investovat. A samotný odhad těch ztrát pro Česko jsou zhruba 21 miliard US dolarů. WHO to počítá v US dolarech a počítá to pro Evropu, ne pro Evropskou unii, ale i pro jiné země. Taková tabulka je velmi zajímavá v tom, že pro jednotlivé země se to liší. Vyspělejší Německo už má jenom třeba 4,5% HDP ztrátu z předčasných úmrtí vlivem emisí, protože samozřejmě ten autopark je tam mnohem vyspělejší a ty emise jsou méně nebezpečný měrně než u nás. Ale na druhé straně třeba taková Arménie, kde ten autopark je velice starý a emisně velmi náročný, tak tam to tvoří skoro 20% HDP. Dobrý. Takže jsou tady cesty, jak to zlepšit směrem k těm zbylejším zemím, který třeba emisní zóny mají. A zároveň jsou cesty i další, také třeba prosazování čisté mobility, aby tyhle ty zdravotně toxické látky nebyly. Tam je ještě
důležité to, že to, co vlastně způsobuje to předčasné úmrtí, tak jsou většinou mutageny a karcinogenní polyaromáty, které pochází z dieselových motorů především, to je jedno jaký, jestli z dopravy, nebo fukají velkou na listí, nebo stavebních strojů, nebo i tady lodního autoparku tady na Vltavě. To je jeden významný zdroj a pak samozřejmě benzinové motory. To, co z těch aut vyletuje, jsou teda mutageny a karcinogenní polyaromáty. Oni jsou složité, takže se v novinách ani nedozvíte, jaký to jsou nic, protože novináři se bojí těchto názvů a jakmile je to nesrozumitelné, tak to nepoužívají, ale výsledek je, že nikdo o ničem neví, ale patří mezi ně třeba benzo a antracen, chryzen, benzo a fluoranten, benzo a fluoranten, benzo a pyren, dibenzo a antracen. Ten benzoapyren už všichni známe, ten už je dokonce se dostal do jakéhosi standardu legislativních limitů. Benzo, GHI, perilin a indenol. To jsou třeba některé, které jsou karcinogenní, mutagenní z těch polyaromátů. Ty polyaromáty si sedají na mikročástice a pak, jak kolegové tady budou postupně vysvětlovat, tak ty mikročástice jsou bohužel zákeřné v tom, že my je nevidíme, neslyšíme, nemůžeme si na ně šahnout, nevěříme jim, že jsou, ale přesto kolem nás existují a jsou tak malé, že snadno pronikají do skrýpků a jsou tam natolik malé, že pronikají membránami do krevního řečiště a vlastně nám způsobují řadu velmi častých, nebezpečných, dalo by se říct, civilizačních chorob, o kterých určitě velmi perfektně prohovoří potom tady Mirek Šuta. Takže já bych teď poprosil kolegu magistra Miroslava Klána z Přírodovědecké fakulty, který obětoval týden dovolené, aby vás seznámil s tím, co normálně zrakem nevidíme a o čem vlastně pak nakonec ty nízkoemisní zóny jsou, nebo proč jsou, tak nám vlastně ukáže to, co my zrakem nejsme schopni vidět. Takže jestli magistr Miroslav Klány z Přírodovědecké fakulty a prohovoří o tvarech a chemickém složení částic poletavého prachu fluicí, to je to, co dýcháme a bohužel kvůli čemu vlastně civilizovaný svět, ale ono se dotýká i rozvojového světa. Celkově WHO odhaduje, že to je 7 milionů obyvatel ročně má předčasné úmrtí z části, kdy západní svět se vylepšuje v této situaci, protože zlepšuje své emisní záležitosti a ta emise je menší. Ale rozvojový svět, tam patří Indie, Čína a podobně, tam dochází naopak ke zhoršování stavu, protože emisně je to tam náročnější a náročnější. Takže jestli mohu, poprosím. Tak dobrý den, děkuji za představení. Rád bych vám teda ukázal něco, co je, jak se říká, teda nevídané. Možná vám řekl něco pro vás ještě neslýchané, co jste ještě tedy neviděli a neslyšeli. Jsou to teda částice, kde jsme pořídili fotky z elektronového mikroskopu. Jsou většinou menší jak 10 mikrometrů. A dále jsme zjišťovali jejich chemické složení. Jsou to částice, které se pohybují volně kolem nás, se kterým se setkávají vaše více třeba.
Já možná hned k tomu prvnímu obrázku. Tady vidíme vlastně na filtru vykrystalizovaný síra mapenatý a vlastně sádrulec. A síra amoní. Síra mapenatý, to jsou ty jehličky, a síra amoní, to je takový okvětní lístky. Jezipa, vás bych chtěl říct něco k velikosti částic, to je takový známý obrázek, často používaný, takže tady vidíme lidský vlas a můžeme si podle něho porovnat velikost částic. Modré částice jsou vlastně 10 mikrometrů velké, takže my na těch snímcích většinou uvidíme tyto modré částice a ty fialové, nebo ty červené. Jenom abyste věděli, o jakých velikostech se bavíme. Tak, první je takové jako fotogenické částice, jsou kuličky hrzy oxidu železa, který se dostávají do našich ulic z vysokoteplotních procesů při zpracování železa v metalurgických závodech, při výrobě železa a pravení železa. Odběry provádíme prosátím na kratší materiál. Vzorky jsou pokoveny zlatem a snímání fajtrové mikroskopu, který je vybaven sondou EDX, která nám umožňuje následně určit elementární složení výstupem z té sondy EDX. Je teda tento graf, kde vidíme intenzitu energii, a k té intenzitě je teda staženo, jestli se jedná teda o jaký elementární složení. Tady vidíme, pík, významný pík železa, proto a kyslíku, proto Fe2O3, a dále tyto částice jsou doprovázeny třeba chromem nebo niklem. To všechno nasvědčuje tomu, že se jedná o metalurgické zpracování oceli, železa. Tuhle to konkrétně je snímek z takového referenčního rozorku, kdy vlastně se plamenem nebo kyslíkem rozřezávají velký kusy železa a vlastně ten kůletový prach, kůletový aerosol definovaný je teda tady znázorný. Další takový širokým zastoupením se setkáváme s půdním prachem. Já jsem ho záměrně dal po těch kuličkách, aby bylo vidět také významně odlišný. Jsou to většinou silikáty a je charakteristický ostrými hranami a takými jako úlomkami, kdy vlastně jsou takový hrubý rysy různých tvarů, podélných nebo jako oválných. Ale ten charakter je, že to jsou takový ostrý, jakoby neobroušený hrany. Takže to jsou přemečitaty většinou z půdního prachu. Často se s nima setkáváme na ulicích při obludníku v pozivních posypech. Proč ještě možná víc, jak děláme vlastně tuto studium na elektronovém mikroskopu, snažíme se vlastně zjistit původ znečištění toho prachu v ulicích. Takže podle těch částic elementárního složení typujeme, z jakých zdrojů pochází a z toho teda můžeme potom, nebo může třeba nějaký zástupce města nebo státu, kdo má rozhodovací pravomoci, dá nějaké opatření na zdrojích. Další pouliční prach, to je odebrané konkrétně v Plzni, podzemní posypek při obrubníku. Taková zajímavost, že se tam můžou vyskytovat i podélní částice, kdy při vlastně zjištění elementárního složení zjistíme, že se jedná o asbestový minerál aktinolit, kde teda se nám v tom prachu můžou vyskytovat i asbestové částice.
který ovšem nepochází z izolačních materiálů, ale pochází z horninového prostředí, ze stavební činnosti nebo z otěru komunikací v místě, kde se s tímto kamenivem, s obsahem asbestových minerálů pracuje. Tady možná k tomu spektru, abyste tam možná nevidíte, tak ten aktinoid je charakteristický, je to přemíčitán, ten je výrazný pík pro přemík, potom mangan, vápník a železo. Ještě dodám, kdybychom měli tady ten hliník na vyšší úrovni, tak třeba až takhle vysoko, by se nejednalo o aktinolit, ale v tomto případě o chlorid, což není asbestový minerál. Netvoří vlákna, tvoří taky podélní destičky, takže se ho může smíst s asbestem. Tady pro zajímavost jsem dal takovou krásnou kuličku a s zvětšeným povrchem, tak třeba tyto malé kuličky, ty jsou oxidy železa, tato velká, to je opravdu máte 50 mikrometrů, hodně veliký, tak je CaCO3, určitě máte na to. Tady zase je krystal z metalurgického provozu, kdy se jedná o, je tam obsažený zinek, železo, další těžký kovy. Tady vidíme zvětšený povrch té kuličky. Dále například změření z Ostravy, pozemního kvěření, nějaký směsný aerosol, který se nám zachytil na filtru a můžeme tady vyčíst zase Fe2O3, kuličky RZI, což nám napovídá o to, že je to zase vysokoteplný proces s tím, že v blízkosti je nějaký zdroj, významný zdroj, který zpracovává železo. Tady v tom případě to byl středně palcový metal, který je blízko na Dvanic. Dále tady vidíme takový agregát, což bude, to je uhlíkatý agregát z vysokoteplotního procesu ze spalování uhlí, ale může to být i vlastně takový agregát při spalování vlastně zase vysokoteplotních dieselových motorek. Tady ta elektronová mikroskopie nám přesně neřekne, co to je, jak je to znečištění, ale jsou taky ty houbovitý agregáty dost podobný. Dále tady ty opětní lisky, to zase síra amoní z teplárny, se spalováním síry, nebo i obsah soli, ale to se podíváme za chvíličku. Tady ten obrázek jsem dal, protože tady vidíme zase směs vysokoteplotních spalovacích procesů kuličky a krystalků, úlomků půdního kvapu. Tak tady ještě jednou, to je jenom trošku jiný ten první obrázek, kdy nám se vykrystalizovala síra amoní na filtru a nanesl se tam teda vlákna sádry. Tohle znečištění pravděpodobně pochází z teplárny, z nějakého vzdálenějšího zdroje, kde je současné odskýření, probíhá při tom spalování. Tak, tady bych se chtěl dostat k částicím, které jsou menší jak 100 mikrometrů a pohybuje se třeba až třeba menší jak 100 nanometrů, pohybuje se třeba i pod 10 nanometrů a jedná se o to, že tady ty vlákna, to je filtr, jste se nechali znást, a na tom filtru se postupně, jak prosává vzduch, uchytávají nanočástice, které jsou teda třeba kolem těch 10 nanometrů a spojují se, vzájemně se spojují a tvoří takový jako kuličky, ty agregáty, takže tyhle ty kuličky jsou složeny ještě z malých kuliček. Tam potom zatím nemáme další snímky, chystáme se pořídit snímky notářským mikroskopu, kde se dostaneme teda na částice, které jsou menší, jak ty, kde se znamenáme. Ty částice vznikají zase významně při spalování dieselových motorek. Tak.
Tak, teď jsme, sice nejsme v ulici, ale ty částice se zase snadno do ulice dostanou. Je to vlastně měření ze vzducholodi nad vlastně průmyslovými areály v Ostravě, kde máme nějaké oxidy železa, to je vlastně tady dokázáno tady tím elementárním složením, tady máme vysoký typ železa. Tady potom tady na ty díky, tady ten typ za to, to je jenom světelné pokolení. A potom tam máme ty vlastně v podstatě většina těch ostatních částic, to je chlorid solný nebo chlorid rasilný. Je to vlastně struskotvorná přísada při přitavení železní rudy. Takže to je sůl na ta skomínu na průmyslovém areálu. Tak, další důležitá věc, že velmi významným souborem aerosolu jsou biologické částice, jsou to pily, jsou to různé houby, spory, bakterie, a ty poznáte poměrně lehce, mají takovou, to je prostě biologická struktura. Jedná se takovou vlastně hladkou, většinou hladkou, charakteristickou vlastně, že to jako roste, že to je nějaký úlomek nebo je nějaká kručka. Většinou to jsou zajímavé tvary, že tady mám nějaký pil, že to je nějaká vnise. Tak můžeme končit. Tak tady to už je taková zajímavost. To je, co se ještě můžeme se k nám dostat, dálku přenos. A jedná se vlastně o popel z jedné islandské sopky, kdy vlastně to čedič, který je to vlastně dírky, to jsou vlastně bublinky vlastně plynu, který při tom tavení tam vznikaly. A popel byl za vysoké teploty a vysokého plánku dostali do vyšších vrstev atmosféry, takže umí překonat velké vzdálenosti. Takže tady můžeme vidět popel ze sopky. A ještě jednou detailu, to jsou vlastně točení úlomky, kde je tady bublinka o vlastně plynu. A tady vidíme, jak ty větší částice na sebe nachytávají ty menší. To jsem dal tu fotku detailu, jak si ta velká částice nese spoustu malých. Nevidíme tam například ten benzoátrem, který se tam může chytit taky, ale ten na to jsou hodně jiné metody, ten se nám v elektronovém mikroskopu odpaří, protože ty fotky jsou pořizovány ve vysokým mákům. Tak těším se na to, děkuji za pozornost. Já bych možná rovnou poprosil doktora Hovorku z Přírodovědecké fakulty, jestli by rovnou na to nenavázal se svým vystoupením, který by vlastně mělo ukázat prakticky, jak se mění hmotnost a počet částic aerosolu během procházky ve městě. To je takové to, co často jdeme, někdy to tušíme, že tam ta zóna zda není ideální, ale jenom to tušíme, ale dobrý je to vidět, když se to změří, jak to opravdu je. Dobré odpoledne. Předešlý řečník trochu zapomněl, že vlastně pochází z naší líhně, neboli z Ústavu pro životní prostředí, z laboratoře pro měření kvality ovzduší. Je to můj doktoranda. Účastní se našich měření a našich projektů a jeden z výstupů našich měření ve městech, jako je Mladá Boleslav, Ostrava, nebo teď dnešní letos jsme měřili v zimě tady v severu. Sever od Prahy v Čákovicích, tak je podrobné proměření kvality ovzduší ve městě. Protože jsme si položili otázku, jestli ta bodová měření, kterých ve velkých městech u nás je poměrně hodně, jestli odpovídají
nebo jestli se z nich dá dobře vysoudit ta expozice člověka, když prochází po tom městě, jestli potom v výsledku té měřící stanice, kterých je tady v Praze, dejme tomu 15, se dá vysoudit stejné množství aerosolu, který vdechneme, nebo to vypadá trochu jinak. Proto jsme se vydali tou cestou, že procházíme městem, jistý počet procházek a měříme zároveň množství toho aerosolu, který v tom během té procházky můžeme vdechnout. A já si dovolím jenom na začátek, já jsem tady zhruba před rokem jsme tady měli takové povídání a tam jsem jenom chtěl osvětlit, co to tedy ten atmosférický aerosol je, takže jenom ve stručnosti. Atmosférický aerosol je vlastně ta fáze v ovzduší, která není v plynu a která může být kapičky, pevné látky nebo jejich směsi a velikost těchto kapiček nebo těchto směsných hluků může být od 1 nanometru až po 100 mikrometrů. To se hezky řekne, ale špatně se to představuje. Aha, velikost těch částic je poměrně na v porovnání s lidskou zkušeností velmi malá. Tady na obrázku je známý obrázek od EPA, kdy ta velká kláda je vlastně lidský vlas a ty částice, které nás zajímají a jsou předmětem našeho zkoumání, jsou ty malé kuličky. Ty modré, ty se označují někdy takovým tím termínem PM10, což znamená částice zhruba menší než 10 mikrometrů v průměru a ty červené potom jsou ty částice zhruba v průměru menší než 2,5 mikrometrů. Když se ale podíváme, na to, jaké je relativní srovnání těch částic, které můžeme vdechnout, tak ten obrázek vypadá trochu jinak. Jako nejmenší částice, to jsou ty 1 nanometrové, kde bychom jim přisoudili maková zrnka, těm o něco větším, které mají velikost zhruba relativně těch 10 nanometrů jako rybíz, ty ještě větší 100 nanometrové by byly jako jablka, ty větší zhruba třikrát jako melouny, ty jednomikronové, to je už vlastně dělící velikost na ten hrubý a jemný aerosol, tak to už jsou takové metrové komble a 10 mikronové, to jsou ty PM10, tak ty už jsou velké jako horkovzdušné balóny. Z toho tedy plyne, že to spektrum těch částic, které dostaneme do těla, je velmi, velmi rozdílné a pravděpodobně nebude záležet jenom na hmotnosti toho aerosolu, ale i na počtu těch částic. Neboli odpovíme si na otázku, když máme nůši a vnímáme 50 jablek, anebo o stejné hmotnosti rybíz, kterých částic je víc, samozřejmě, že toho rybízu podstatně víc. A někdy vadí právě ten rybíz, někdy vadí právě ta jablka při tom dýchání. Tohle to jsou potom částice, které my označujeme jako hrubé, to znamená kolem 50 mikronů veliké a takový objekt se těžko schání, kulatý, tohle to je svatopetrský chrám v Římě. Abychom pochopili, proč je důležité se kouknout, jak ty částice jsou veliké, tak tady na té křivce, která tato křivka ukazuje, které z těch částic se kde v plících deponují. Jak vidíte, ty částice větší než ten metrový balón zůstávají zachyceny v horních cestách dýchacích s jistými výjimkami. Podíváme se na ty částice menší, jako třeba ten rybíz, ten už se dostává do těch plicních sklípků nebo do průdušek. Čili jestliže máme na mysli částice, které jsou do jisté míry hodně jedovaté, samozřejmě nás asi budou zajímat víc částice, které se dostanou do hlubších oblastí plic a které z těch plic jen tak snadno nedostane. To je jenom na odpověď na otázku, proč jsme nestanovili jenom hmotu toho aerosolu, ale také počet těch částic. Abychom mohli odpovědět, zda ten zdroj, který se vyskytne během té procházky, může produkovat hodně malých částic, hodně toho rybízu, nebo spíš produkuje ta jablka nebo ty metrové koule. Takhle vypadalo vystrojení do terénu. Tady studentka nese na zádech baťoch a z toho baťohu koukají takové dvě trubky, kterému se říká vzorkovací hlavice. Každá z těch trubek je napojená na jeden přístroj.
jeden měří PM10, PM2,0, PM1 a další měří velikost nebo početek částic pod 1 mikrometr. Pak má ještě jakýsi navigaci od Garminu, aby věděla, kde kdy je. No a měřili jsme tak v Čelakovicích, nebo budu tady ukazovat měření z Čelakovic a z Mladé Boleslavy. Tak, v Čelakovicích to vypadalo takhle. Tady máte Labe. Celkový počet těch procházek bylo 8,30 po zhruba po 3 kilometrech, čili ta studentka nachodila za těch 10 dní zhruba 122 kilometrů. Nebylo to úplně málo, nicméně, když se to rozdělí na takové krátké úseky, tak se člověk diví, kolik toho vlastně za ten týden je schopen nachodit, aniž by jako byl nějak zvlášť unavený. Jako možná, že kdybych chodil rád, že by to bylo horší, ale ta studentka to zvládla úplně bezvadně. Čili tohle se trasa, začínali jsme zhruba někde tady, a ta procházka vždycky probíhala ve stejným směrem a samozřejmě stejnou trasou. Ta žlutá kolečka, to jsou vlastně kolečka, kde jsme měli stabilní měření. Abychom ta naše měření v terénu mohli porovnat s tím, co se děje vlastně během té procházky. No a takhle to vypadá, takhle jsou první výsledky a to je počet částic. Když se podíváme, tak ten barevný had, který ukazuje nejmenší hodnotu v zelené oblasti, zhruba do těch 5-6 tisíc částic na centimetr krychlový, tak tady vidíte dvě oblasti, které se výrazně barevně odlišují. První je za plotem, když procházíme za plotem nějakého si průmyslového podniku, tady se jednalo o nějakou tiskárnu, tady je slévárna. Na druhé straně obce nebo městečka, tak tady studentka procházela rušné křižovatky nebo po rušné ulici. No, čili rušná ulice a ten průmysl. Zajímavý je denní chod, ten předchozí obrázek byl z rána. Z 9 hodin potom ve 12 hodin, všimněte si, že ve 12 hodin pravděpodobně je větší aktivita, čili ta koncentrace těch submikronových částic tam byla vyšší, aby potom na večer nebo odpoledne už poklesla, je to prosím vás 29.1. Ale tady je vidět, že se zrůstajícím se provozem na té silnici vzrostla podstatně i ta koncentrace těch submikronových částic. Čili dá se říct, že nejvyšší hodnoty byly dosaženy díky nejrušnější okraji. Takhle to vypadalo s PM10. Vidíte, PM10 do jisté míry kopíruje ten výskyt těch maxiv tady kolem té silnice. Tady ale už nemáme to maximum, které bylo u té tiskárny, ale naopak zůstalo to maximum té slévárny. No a potom nás ještě zajímal další prach. To znamená, to jsou ty částice na ten jeden. A tu metrovou kouli zhruba do toho vzdušného balónu, které většinou se dostanou do atmosféry třeba činností větru nebo, já nevím, otáčením kol a tak dále, prostě působení mechanických sil na hmotu. Jak vidíte, ta barevná škála opět tak trochu kopíruje místo, kde projíždějí automobily, ale ta koncentrace toho prachu zůstává i tady vyšší. Je to prosím vás způsobeno tím, že tady chodí víc lidí. Jo, podobně vidíte, že se objevila jakási maxima tady, no a u té slévárny to maximum zůstalo i u toho prachu. Tady potom vypadá, jak to vypadá potom ten denní chod. Na tom zase není tak nic zajímavého, daleko zajímavější je to měření, které jsme prováděli v Mladé Boleslavi. Tady potom kolem 12. hodiny evidentně tady je největší koncentrace kolem školy a tam, kde procházelo nejvíc dětí a kde byl nejrušnější provoz s chodci. Myslím vás, jedná se o prach a ta koncentrace nebyla v žádném případě nějaká vysoká. No, ty koncentrace jsou poměrně nízké. Na rozdíl od této situace, kdy jedná se o snímek vesnice v blízkosti Mladé Boleslavy,
kde během té procházky vidíte, že ty koncentrace byly poměrně nízké. Tohle to je 15 až 20 mikrogramů na metr krychlový, ale bylo tady místo, kde se ty koncentrace vyšprhaly až na 300 až 500 mikrogramů na metr krychlový. Schválně, jestli si typnete, čím to může být. Samozřejmě je to topeniště. No. Až 500 mikrogramů na metr krychlový stačí, aby ten čout z toho komína se dostal do uličního kanionu a potom naměřit takovéto koncentrace. To je koncentrace naměřená ve vsi nedaleko Mladé Boleslavy toho 21. února. Podíváme se, jak ty procházky vypadaly ve městě. Tam, protože se jednalo zejména o část města, kde nejsou rodinné domky, nebo jsou tam zejména paneláky, tak ta zvýšená koncentrace se objevuje díky provozu automobilů. Zhruba ta koncentrace, to zvýšení se dá odhadnout o 30 mikrogramů PM10 díky provozu těch automobilů. Podíváme-li se na jiný obrázek, tak tady vidíte jakési jednotlivá zvýšení. Každý tady z těch malých bodů představuje 10-vteřinové hodnoty. To zvýšení v tomto případě, ono to není úplně moc dobře vidět, ale dochází někde kolem 100 až 70 až 100 mikrogramů na metr krychlový. Dokázali byste typnout, čím to může být. Jo, během toho hada, během té procházky se tady objeví jednotlivá měření, která jsou poměrně vysoká, kolem 70 mikrogramů na metr krychlový. Napadlo by vás něco? Křižovatka ne. Když se křižovatce blížíte, tam to se to zvýší a pak se to pomalu sníží. Protože se to znečištění rozptyluje z té křižovatky, stejně jako když přicházíte k ušné silnici. Tohle je vyloženě jako jenom, že minete jakýsi intenzivní bodový zdroj. Prosím? Startující auta potenciálně? Ne, to by startující auta, možná, že by to maximum bylo vyšší, ale také by to bylo pozvolné, protože to startující auto přece jen toho vydechne víc. Přesně tak. Jedná se o kuřáky. Takže když ta studentka měla kuřáky při své procházce, tak to zvýšení toho PM10 bylo zhruba 80 mikrogramů na metr krychlový. Takže si dejte prosím vás pozor na procházce, abyste si užili tak, abyste se vyhnuli tady těm kuřákům. No, abychom to uzavřeli, tak v těch Čelákovicích to zjištění bylo poměrně banální, že tedy vzrostla koncentrace těch submikronových částic zhruba kolikrát. Souviselo to zejména s intenzitou dopravy, když to koncentrace PM10 odrážely i ty fugitivní emise, to znamená ty úlety, tedy ten hrubý prach. Naopak v Mladé Boleslavi to samé platí pro tu dopravu, vzrůst o 30 mikrogramů na metr krychlový, což není zrovna mnoho. Nicméně ty kuřáci způsobovali poměrně, ale to se nás jedná se o velmi lokální znečištění. Takže ta dávka během té procházky není tak veliká, ale nicméně, když se trvá tady v tom čoudu toho kuřáka dostatečně dlouhou dobu, musíte počítat s tím, že ta koncentrace může třeba vzříst pořád. No a velký problém lokální topeniště. My jsme tady publikovali studii o zdroji aerosolu v Mladé Boleslavi na sídlišti, co by kamenem dohodil odškodovka, zjistili jsme, že v podstatě kolem 70% aerosolu, který se na tom sídlišti vyskytuje, je způsobeno emisí z lokálních topenišť z okolních obcí. Takže přičemž teda škodovka, mohutný gigant vlastně nedaleko toho sídliště, tak se dá z jeho příspěvek odhadnout asi tak na 11%. No a to je všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji vám za pozornost. Takže velice děkuji doktoru Hovorkovi, že nás uvedl do problematiky. A teď já bych poprosil magistru Renatu Škopkovou z Ministerstva životního prostředí. Ona totiž musí odejít dřív. Tak trošku to předsadíme, ale ta už by nám měla vlastně říct,
nízkoemisním zónám, jaké vlastně ministerstvo už delší dobu připravuje opatření nebo i pomoc, abychom se nízkoemisních zón dočkali. Dobrý den, já bych vás chtěla seznámit ve stručnosti s metodickým pokynem Ministerstva životního prostředí, který byl vlastně připraven pro obce, které se rozhodnou zavádět nízkoemisní zónu na svém území. Teď bych jenom stručně řekla nějaké informace z legislativy. Takže podmínky pro zavádění nízkoemisních zón stanovuje zákon o ochraně ovzduší číslo 201 z roku 2012, konkrétně paragraf 14. Zákon zavádění nízkoemisních zón nenařizuje a nechává na uvážení obcí, zda se rozhodnou pro aplikaci tohoto nástroje. Nízkoemisní zóny lze vyhlašovat ve zvláště chráněných územích, v lázeňských místech a dále v oblastech, kde dochází k překračování některého z emisních limitů, uvedených v příloze číslo 1 až 3 zákonu o ochraně ovzduší. Zároveň platí, že obec by měla mít objízdnou trasu, kterou by šlo tuto nízkoemisní zónu objet. Nařízení vlády číslo 56 z roku 2013 dále stanovuje pravidla pro zařazení vozidel do příslušných emisních kategorií a dále jsou zde vyšší informace k označování vozidel příslušnou emisní plaketou. Dále obsahuje vzory emisních plaket a vyšší podmínky jejich distribuce a cenu emisní plakety. Vymezení nízkoemisní zóny si stanoví obec, a to formou obecně závazné vyhlášky. Vzor této vyhlášky spolu s podrobnějšími informacemi, jaké náležitosti a strukturu má tato vyhláška mít, je součástí metodického pokynu odboru dozoru a kontroly veřejné správy ministerstva vnitra a je dostupný na níže uvedené internetové adrese. Jak jsem tady již zmínila, odbor ochrany ovzduší připravil metodický pokyn k zavádění nízkoemisních zón. Ten je dostupný jednak ve věstníku ministerstva životního prostředí číslo 5 z roku 2014. Jedná se tedy o aktualizovanou verzi tohoto metodického pokynu a dále na stránkách našeho ministerstva v sekci ovzduší a v oblasti legislativy a metodických pokynů na této adrese. Jedná se tedy o jakýsi návod pro obce, které o vyhlášení nízkoemisní zóny uvažují. Jsou zde k nalezení i informace pro občany, kde, jak a za kolik si pořídí emisní plaketu. Je zde i přepodmínková tabulka, která bude sloužit pro úřední osoby, které budou vydávat emisní plakety. To je součástí přílohy tohoto metodického pokynu. Takže metodický pokyn obsahuje v kostce přehled všech zákonných požadavků a doporučení týkajících se jednotlivých kroků k vyhlášení nízkoemisní zóny. Dále je zde nastíněno i fungování nízkoemisní zóny v praxi. Jedná se například o zpřísňování podmínek například při provozu během smogové situace. Dále je zde třeba i ukázáno dopravní značení, informace pro žadatele o emisní plakety a postup, jak se budou emisní plakety vydávat. Teď bych se zmínila o několika krocích, které jsou důležité před vyhlášením samotné nízkoemisní zóny. Jako takovým stěžejním bodem je zpracování studie proveditelnosti.
ta je přílohou k metodickému pokynu a jsou zde uvedeny jednotlivé vlastně body, které by měla obsahovat. Důležité je například posouzení splnění zákonných požadavků podle zákona o ochraně ovzduší, dále navržení tvaru a velikosti nízkoemisní zóny, zhodnocení nákladů a přínosů tohoto opatření. Dále je důležité stanovit pravidla v nízkoemisní zóně, to znamená, jaké emisní kategorie vozidel budou mít povolen vjezd do té zóny, případně uvést výčet výjimek, kterých vozidel se toto nebude týkat. A dále je třeba důležitá i analýza dopravní a emisní situace v dané oblasti. Takže to je jakoby součást studie proveditelnosti. Dále je důležitá i komunikace s veřejností, takže například různé průzkumy veřejného mínění, aby daná obec, než zavede toto opatření, tak aby vůbec zjistila, zda je o toto opatření zájem a jak se k němu staví veřejnost. Dále následuje tedy vydání obecně závazné vyhlášky a doporučuje se monitorovat situaci před a po vyhlášení nízkoemisní zóny. A například třeba měřit kvalitu ovzduší a jak se třeba změnila i dopravní situace, vytíženost městské hromadné dopravy a tak dále. Po vyhlášení nízkoemisní zóně musí obec informovat ministerstvo o přijetí této vyhlášky do jednoho měsíce od vyhlášení zóny. Dále musí být provedeno dopravní značení zóny začátku a konce nízkoemisní zóny a objízdných tras. Dále tedy musí obec informovat občany, kde a po předložení jakých dokladů bude možné získat emisní plakety. Dále tedy, jak jsem říkala, monitorovat situaci a dopady zavedení emisních zón. A také je důležité třeba sdílet zkušenosti se zaváděním emisních zón a tyto informace poskytovat i pro ostatní obce a třeba zveřejňovat tyto údaje na webových portálech měst a obcí jako inspirace pro jiné obce, které třeba toto opatření by chtěly zavést v budoucnu. Ministerstvo životního prostředí povede seznam vyhlášených nízkoemisních zón. V současné době tady zatím nemáme vyhlášenou žádnou nízkoemisní zónu, a zatím Praha se chystá zavedení nízkoemisní zóny jako takové město v České republice. Informace budou veřejnosti zpřístupněny na internetu na této adrese www.nízkoemisní zóny.eu. Ministerstvo se nechalo zpracovat několik studií proveditelnosti k aplikaci tohoto nástroje. Například v roce 2012 vznikla studie proveditelnosti zavedení nízkoemisních zón v Moravskoslezském kraji, kterou provádělo Centrum dopravního výzkumu. Byly vlastně vybrány obce nad 10 000 obyvatel, jednalo se celkem o 16 obcí. A v této studii byly vlastně analyzovány možnosti, kde by mohlo být toto opatření zavedeno. A z této studie vlastně tato studie vlastně ukázala, že toto opatření v této chvíli je možné zavést pouze ve čtyřech obcích. A to je Ostrava, Centrum, Opava, Český Těšín a Třinec. A v případě ostatních obcí nelze v současné době nízkou emisní zónu zavést z důvodu chybějících objízdných tras, případně charakteru zástavby nebo velikosti obce. Další studii proveditelnosti, kterou jsme si nechali zpracovat, tak ta byla z roku 2013 a to byla studie k zavedení nízkoemisních zón ve vybraných lázeňských místech. Byla provedena dopravní analýza možnosti zavedení tohoto opatření ve všech lázeňských místech. Jednalo se celkem o 32 obcí. A zase toto opatření je možné v současné době zavést pouze v 11 z nich. A pak vlastně byly vybrány 4 obce,
kde vlastně byla provedena taková, taková analýza dopadů zavedení nízkoemisní zóny na emisní bilanci a změny kvality ovzduší. A to bylo vlastně v Jeseníku, v Karlových Varech, v Klimkovicích a v Teplicích. A bylo zjištěno, že zavedením tohoto opatření by došlo k redukci emisního hluku ze silniční dopravy v řádu desítek procent, ale pouze tedy v bezprostřední blízkosti té komunikace. A změny přírůstku místních koncentrací, tak ty se odhadují v řádu desetin až jednotek procent. V roce 2014 také vlastně byla uzavřena dohoda mezi ministerstvem životního prostředí a hlavním městem Prahou o společném postupu v oblasti životního prostředí. A Praha na základě této dohody zahájila kroky k zavedení nízkoemisní zóny v České republice. Ministerstvo také na základě této dohody chystá vyhlásit program na podporu zavádění nízkoemisních zón s celkovou alokací 20 milionů korun. Vyhlášení této výzvy se předpokládá v druhé polovině tohoto roku. A z této výzvy vlastně by mohly být finanční prostředky použity jednak na studie proveditelnosti, dále na dopravní značení a různé informační a podpůrné kampaně. To je všechno, děkuji za pozornost. Tak se velice děkuji za velice aktuální a živé informace. A já možná, že kolegyně musí dřív odejít a jsou tady zástupci i vlastně samosprávy, tak bychom teď mohli udělat jenom takovou stručnou dotazovou diskuzi, nebo prostě dávat dotazy ze strany samosprávy, jak by MŽP mohlo vlastně pomoci, protože je vidět, že v tom hodně doteďka pracovalo. A, ale prosil bych dotazy jenom čistě na tuhletu problematiku, jak MŽP nebo Státní fond životního prostředí vlastně prakticky, konkrétně může pomoci třeba Táboru nebo tady hlavnímu městu Prahy, když on to pak asi řekne magister Ondřej Mirovský o tom, ale tady směrem ke kolegyni, jestli nemáte nějaké dotazy. Já bych měl, já jsem z ekologické komise ČSSD a asi v roce 2004 mám takový den, jsme projednávali zrovna ty emise ve městě. A pozvali jsme si i paní hygieničku, která se tím zabývá, a ta nám dala seznam stromů, na kterých listech se usazují ty jemné částice. No, protože oni jinak pořád putujou, ale na těch listech se usazují a potom je smívá déšť. Jo, takže jsme vypracovali takový program, jak by se mělo zazelenit určitá norma pro zeleň ve městech. Ale úplně se to obrátilo a ta zeleň v těch městech spíš ubývá, než by přibývala. Jestli ministerstvo životního prostředí připravuje nějakou normu, nějakou vyhlášku o zastoupení zeleně ve městech, aby se tyhle ty drobné částice zachytávaly a neškodily. Ještě se Honza Zeman má dotaz. Abych měl takový trochu obecnější dotaz. Oficiálně nemáme žádnou nízkoemisní zónu. Fakticky ovšem třeba tady Staré Město je uzavřené, které lidi se vyšší dopravy dlouhou dobu, spíš protože se na ty auta nevejdou. A nějaké efekt to má, nechci dát se dostatečně nebo ne, ale máme na řadě sídlí už různý srandaly, kam také to je tranzitní auta nejsou. Není to oficiální nízkoemisní zóna, ale je tam zase doprava v klidu někdy vyřešená, někdy hůř. Tam se jako, jak vidíte, tak takové vazby, respektive, jestli je nízkoemisní zóna jako ty nejlepší, jestli není vhodnější, když se přijímá jako dál obozování na ten věc. Já bych chtěla říct, že vlastně jakoby ta nízkoemisní zóna je jakoby jedno z opatření,
A samozřejmě jako máte možnost i ta opatření kombinovat a to neznamená, že když se někde vyhlásí nízkoemisní zóna, že se nebudou realizovat další opatření. To je jako, bych řekla, že spíše naopak, že ta nízkoemisní zóna podporuje další opatření a je to prostě takový soubor i dalších opatření. Že můžete jako realizovat i to, co máte, plus ta nízkoemisní zóna. Já bych měla ještě dotaz k nízkoemisním zónám v centru města, protože sice se trochu omezuje vjezd do starého města dovnitř, ale tady ta komunikace je přetížená a hodně vydává emisí malou stranu, co projíždí. A krom toho po Vltavě v létě jezdí takovej chlodík, na který neplatí vůbec žádné emisní limity. Takže jestli nějaká auta tady něco přinesou, tak jako ušetřejí ovzduší, tak ty lodě to rozhodně znečištějí. To je jedna věc. A druhá věc je, že teda Praha 1 si vymyslela, že bude uklízet ulice tím motorovým vysavačem, který je nesmírně hlučný a má, nevím jaký emise, ale smrdí na dálku. A potom ještě zahradníci bývají vybaveni těma fukarama, kde mi to hraví, zase strašně hlučně spoukávají listy pořád dokola. Rozhoukávajno, tak mně připadá, že budeme na jednu stranu omezovat dopravu a přitěžovat nebo dělat problémy lidem a řidičům jako v pořádku, já chodím ráda pěšky, ale na druhou stranu tyhle ty tři faktory jsou mimořádně obtěžující, nepříjemný a nikdo z žádného odboru životního prostředí proto nic nenamítá, když jsem na nějakém zastupitelstvu tohle vnesla, tak se na mě koukal jako na blázna, že jsem proti pokroku. Tak kde je jaký Já na to pak odpovím, protože kolegyně je specializovaná trošku jiná, ale určitě to nezapadne. No. Určitě to je... Protože město mě řekne, že nemá vůbec žádný vliv na provoz na Vltavě. Tady k tomu... Určitě významná je ta zeleň ve městě, ale kolegyně myslím, že není přímo z toho odboru, kde by to řešili. Ale je to určitě významné opatření a možná Ondřej Mirovský potom, až bude mít po prezentaci, na většinu těch dotazů vlastně se pak vrátíme a on nás vlastně na ně odpoví. A myšlo jenom vyloženě cestou k MŽP, který vlastně připravilo tu vyhlášku. Ale co se týče vašeho dotazu, tak při úřadu vlády, teď při Radě vlády pro udržitelný rozvoj, je výbor pro udržitelnou dopravu a na tom svém minulém jednání velice výrazně se věnoval problematice emisí z lodních motorů, které jsou doopravdy jedny z nejhorších, co se týče toho složení a i intenzity. A chystá se teďko, iniciovali jsme tím, aby i Ministerstvo průmyslu a obchodu, které má na starosti program čisté mobility, společně i s Ministerstvem životního prostředí a dopravy, tak aby se zaměřili na právě výměnu těch dieselových starých motorů z lodní dopravy, které jsou doopravdy nevyhovující a velmi nebezpečné. A nahradilo se to buď na zemní plyn dopravou nebo i elektroloděmi, což už ve světě funguje. Takže jsou, tohle to je doopravdy významná věc, včetně těch fukarů, ale to asi pak by odpověděl tady kolega Mirovský, chce to si dát žádost vždycky na tu radnici, že si nepřejete, aby ty firmy, co to dělají pro město, město si je objednává, nebo obce, nebo městská část Praha 4, nebo městské části, tak aby v podstatě do těch smluv jim dali natvrdo, že nesmí používat
tuhle ty velmi nebezpečné přístroje, protože oni víří, právě to často nejsou vysavače, jsou to často foukary, který napak víří ten prach a ještě mají hluk velké a ještě emise, vlastní nebezpečné emise. Ale jinak ještě pak, tady řekl Mirek Šuta, ale jinak pak, když kolegyně bude muset odejít, tak on je tady ještě Pavel Gada z Ministerstva životního prostředí, který pak, když bychom se pak k těm dotazům vrátili, tak by to mohl říct. Ale ještě tady dotaz je, dotaz, jestli pro koho je vlastně ta výzva otevřena. Přesně minulý týden s kolegou byli v Ostravě a v Brně a tam občané diskutovali o možnosti, že by chtěli nám posilovat nízkoemisní zónu, to samozřejmě neznamená, že to bude posilovat i ta radnice. Jestli to je teda jenom pro radnice nebo místní samosprávy, nebo jestli to bylo třeba i pro nějaký neziskový sektor otevřený. A druhá věc není otázka, ale spíš jako doplnění, že pokud zatím Česko nemá zkušenosti s těma nízkoemisníma zónama, tak myslím, že váš kolega byl s námi loni v září v Berlíně, máte kontakty v Dánsku a v Německu s městy, dobré kontakty s městy, které ty nízkoemisní zóny zavedly, takže tam byly i představitelé města Prahy a domlouvali se s Berlínem o to, vlastně, jak mají zkušenosti, včetně takové věci, jako že Berlín je ochoten poskytnout třeba své formuláře, které nabídky a podobně. Čili je možný, není potřeba vymýšlet znovu kolo, je možné se poučit od míst, kde už to jako funguje. Já bych jenom řekla, že při zavádění té nízkoemisní zóny jsme se inspirovali právě Německem, takže v podstatě jako teďko i vyjednáváme česko-německé memorandum o uznávání emisních paket, takže tady v tomto by asi problém nebyl. Takže ta spolupráce už vlastně existuje od roku 2011. Když to bylo myšleno pro města. Jo, tak. Jo, ale ta spolupráce tam je a určitě to nastavení těch nízkoemisních zón a ty plakety, to všechno vlastně odpovídá tomu systému, co funguje v Německu v té době. Ta výzva, takhle, neřeknu vám přímo ty konkrétní, to má zase na starosti sekce, vlastně, která má na starosti finanční nástroje. Ale jako přednostně by to měly vlastně jako využívat asi ty obce, třeba ty studie proveditelnosti a toto dopravní značení, protože jako nevím, jestli občané by nebo takhle ty organizace by to stály, ale ty podrobnější vlastně informace k tomu nemám já, ale myslím si, že ta sekce bude mít těch finančních nástrojů, která to bude. Jak se tam nějaký lázně, byly tam taky Bohdanecký lázně, Pardubic, nebo ty tam vůbec nemohou být? V tom, my máme tu studii proveditelnosti přístupnou na našich stránkách a tam vlastně byly všechny ty obce jakoby tak jako shrnuty. Teď si nepamatuji, jako ty lázně Bohdaneč tam určitě jsou, ale teď nevím, jak to tam konkrétně bylo vyhodnoceno, protože pak jsme se zaměřovali na tyto vybrané čtyři obce. Ale byly to jako všechny lázně v České republice, jako stručně, jako jestli by šla nebo nešla zavést, to jsme myslím zvolali. A pak možná se obrátit na Moniku Nejedlou, na Ministerstvu životního prostředí. Ona, myslím, tam připravovala pro Státní fond životního prostředí ty věci a zná pak. Ještě se hlásilo město Tábor, tamhle vzadu. Máme dva konkrétní dotazy, zaprvé teda, jestli můžu počítat s nějakou případnou odbornou podporu ministerstva, aktivnější než je tvorba metody, což je jistě záslužená činnost, ale jde asi o to, aby se to v nějakém konkrétním městě rozjelo. Takže třeba jsme z našich peněz městských zaplatili 300 000 za studii proveditelnosti, samozřejmě jsou tam sporné záležitosti, jestli třeba význá trasa může vést po dálnici například. Tam jsou různé názory určení programu státní správy. To je jenom příklad těch záležitostí, takže jestli třeba vyšlo uvažovat, který opravdu nám jde o těch nízkoemisní zóny, ale z praxe, v České republice, jestli by šlo počítat s tím, že by třeba někdo z ministerstva porazil městskou radu a prostě začal by se řešit tyto problematické záležitosti, kde je velmi těžké přesvědčit ty úředníky státní správy. Ale třeba ty krajské a podobné, že o čemkoliv nové, prostě je nový mechanismus, takže oni řeknou, prostě nemáte ten okruh mimo dálnici, na dálnici tam pustíme, víte, třeba ta dálnice nespoplatněná, takovýhle věcí je celá věda. Takže jestli třeba v tom je možné důvodně asi tak jako určitě k tomu se nebráníme, každopádně se můžete obrátit třeba i jako písemně na nás nebo nás pozvat, ale myslím si, že tady jako nevidím problém. A
bylo by možné třeba i řešit se zástupci dopravy, ale určitě můžete se na nás vrátit. Ještě jestli to bude dodatečná otázka, třeba tahle prezentace je někde k dispozici, jak mohla by být třeba využita? My jsme se domluvili, že vlastně ji dáme k dispozici potom přednášce, takže prosím pan doktor Bendl, mějte se řejmě, není problém. A každopádně jako dotazy můžete klást, jako se na nás obrátit. No, tak to je opravdu jako reálně, jo. Já teda se omlouvám ještě na poslední vstup. O to ani tak nejde, jo. Ty metodiky a podobně. Tam bylo to, aby jiní třeba radní a zástupci teda učení cítili, že je to nějaká věc, která funguje. Ministerstvo předávalo právě zkušenosti z Dánska, z Německa a tak dále, že je to reálná věc, že lze učitel s nějakou odbornou podporou, s nějakou třeba finanční podporu a podobně, že jo. Proto jinak, myslím, že bude jenom jako strašák, něco zakazuje, protože tak jako je to dobrovolné opatření a záleží, jako jak se obec rozhodne, jak občané budou chtít, jako není to povinné opatření. Je to... No, vím, že jo, jestli ministerstvo je ochotno aktivně prostě ty věci posazovat, jo, jak pomoci posazovat aktivně, jezdit do těch regionů a podobně. Jo, prostě to, se za tohle přimlouval, my jsme to posunuli dál než tím teoretickým studiím a metodikám. Tak ještě moc děkuju. Ono tam bylo 20 milionů teda na tu praxi, aby právě i ten Státní fond životního prostředí je ochoten, nebo myslím, že to je přes něj, nebo přímo přes něho, to je jedno. Kolegyně nejedná to tam pak, že tak jako finanční nástroj má, ale počítalo se tam s 20 miliony, dokonce byly dlouhé diskuze, aby ty plaketky vypadaly úplně stejně a byly vzájemně uznatelné mezi německými městy a českými městy, aby občané Německa, když mají čistý vozidlo, který může vjet bez problému do nízkoemisní zóny, tak aby vlastně to platilo vzájemně. Takže byly kolem toho i dokonce mezivládní bilaterální jednání, aby se sladila vizáž těch plaketek a pak ještě byly nástroje, aby řidiči tolik nemrmlali, že se to musí platit, tak byla, jak uvažovalo se, myslím, o podpoře, že to budou mít snad zdarma, ale nevím, jak to dopadlo. 80 korun. No. Takže, ale důležitý je, aby, ale to asi pak ještě ke konci řekneme, získat si tu politickou sílu na tom zastupitelstvu, prosadit to, odůvodnit to, aby to vlastně zastupitelstvo vydalo, vydat si vlastní vyhlášku, není tak snadný a nejtěžší je právě přesvědčit místní o užitečnosti toho, ale samozřejmě zkušenosti z reální praxe jsou hrozně cenný, aby pak ten výklad té vyhlášky vlastně nebránil snadnému průchodu. No. Já teda, pardon, ještě děkuji do toho, prosím tě, tam jde samozřejmě o to prosadit se, ale nám právě jde o to získat aktivního spojence, třeba v tom ministerstvu, proti odporu třeba těm dotčeným orgánům, kde jinak se tady můžeme za 10 let zase promítat v těch nízkoemisních zónách, v tom zákoně už je to mnoho let, že jo. Takže by se nedělali pouze nějaké pilotní studie, ale tam, kde už je třeba studie proveditelnosti, kde jsou nějaké konkrétní materiály do orgánů města, kde probíhá nějaký jednání, kde je to prezentováno tím autorem té prováděcí studie, jak chodí tam prostě lidi se správy silnic a podobně, tak bych trošku apeloval, jestli by třeba ministerstvo mohlo být aktivnější, protože jinak tady máme velký teoretický ansábl různých jako článků a i dneska už i seminářů bylo několik o těch muskulárních zónách, ale když to město třeba je aktivní, jako je ten tábor, tak zatím teda jako žádnou podporu jakéhokoliv typu jsme nezaznamenali, jo. Takže bylo třeba rád, aby jsme se viděli, já nevím, za 14 dní na městské radě, kde vám pomůžete třeba týdně to prosazovat, jo. Pokud se chceme bavit o konkrétních dopadech, konkrétních jako realizacích té myšlenky v praxi. Já myslím, že to je i dobrý výstup ze dneška. Určitě pan ředitel odboru ochrany ovzduší, když kolegové to zmíní, že tohle ta prosba tady vznikla, tak se k tomu postaví tak, že tam někoho pošle, nebo sám vyšle, nebo podobně. Takže já myslím, že to je dobrá spolupráce mezi samosprávou a státní správou. A, že proti tomu určitě nikdo nebude a je to dobrý, že se to takhle zvedlo, že je to potřeba.
protože pro starosti zase člověk, pro těch obcí je spoustu, tak je dobrý se opravdu hlásit o tu pomoc, protože jinak se pro starosti jiný, tak to vypadá, že ji někdo nechce dávat, ale on je to spíš o tom, že si to neuvědomuje. Jo. Jestli takhle můžu vlastně, protože znám situaci. Ještě tady Pavel Gada. Já bych dodal to, že my samozřejmě bychom byli rádi, kdyby těch nízkoemisních zón bylo co nejvíc. Konec konců stálo to nemalé úsilí, ať už vytvořit tu legislativní normu, zajistit tu zájemnou uznatelnost s Německem, to bylo opravdu celá řada jednání, že bychom určitě jako chtěli rádi viděli ty nízkoemisní zóny zaváděné v praxi, nicméně pokud je třeba o ten problém té objízdné trasy, která vede po dálnici, tak to je zase spor, který my vedeme s ministerstvem dopravy opakovaně, téměř s každým novým politickým vedením ministerstva o to, jestli je možné některé úseky dálnic výjmout ze zpoplatnění, tak jak je to vlastně v části Prahy. A opakovaně s tím máme problém. My samozřejmě nejsme nadřízený orgány pro krajské orgány dopravní, takže my je dost dobře nemůžeme řídit. Takže ta naše pomoc v téhle věci jako bude nutně velmi omezená, ale samozřejmě si nebráníme. Tak moc vám děkuju. Já bych teďko i zástupcům ministerstva životního prostředí i děkuju za dlouhodobou přízeň a tady jsme všichni na jedné lodi. A teďko bych prosil Miroslava Šutu, který by vlastně dal i přehled ze zahraničních zkušeností a on už vám řekne, co všechno. Takže dobrý den, já nechci zdržovat, protože už jsem tady hodinu a půl, takže budeme rovnou k věci. Já jsem se posledních několika letech těmi nízkoemisními zónami zabýval, ačkoliv moje expertíza je jiná, já se zabývám hlavně zdravotními riziky. Nicméně partneři v Německu a v Dánsku hledali někoho, kdo by tady v Čechách, kdo by to zajímalo, aby na tom chtěl pracovat, takže mimo jiné jsme právě připomínkovali návrh toho zákona, toho vyhlášky a podobně. Byl jsem členem takového poradní komise na magistrátu, který zřídil ještě původně pan primátor Svoboda, tak se to několikrát změnilo, takže nebudu zdržovat, vezmu to rychle. Průkopníkem nízkoemisních zón v Evropě je Švédsko. První místo, o kterém já jsem našel informace, je Göteborg. A tam hledali systém, který by byl levný a jednoduchý a přinesl efekt. Takže oni zavedli nízkoemisní zónu s tím, že se jim podařilo snížit, a to je důležité, jak tady říkala i kolegyně z MŽP, snížily se emise z dopravy až o 40%, co se týče prachu. Ale je otázka o to, to jsem se mi tady nepodařilo dohledat, jak se snížily emise, protože je potřeba si uvědomit, že to znečištění v ovzduší ve městě částečně přichází od jiných, částečně z jiných zdrojů než dopravy, a tohle snižuje emise jenom z těch výfuků z dopravy, nesnižuje to ty emise z odtěru kol, z drždových uložení a tak. Takže i emise z dopravy jsou ty ze spalovací části a ty další. Takže to získalo podporu veřejnosti, diskutuje se tam plán rozšíření té nízkoemisní zóny. Krátce na to následoval Stockholm, který to má zajímat i kombinováno, protože Stockholm má zároveň nízkoemisní zónu a zároveň takzvaný, co se angličtině říká, congestion charge, česky se řeklo mýto nebo spoplatnění vjezdu do centra. Takže ta nízkoemisní zóna je v případě Stockholmu jen pro nákladní automobily a je to kombinováno se spoplatněním vjezdů pro osobní automobily. Tak jenom pro ta nízkoemisní zóna pro autobusy a nákladní vozy snížila zase emise z dopravy o 40 až 50%. Nicméně v těch emisích se to projevuje jaksi mnohem méně. I Švédsko i Stockholm diskutuje o rozšíření, diskutovalo se tam jednak buď o rozšíření té zóny jaksi geografické, jednak i o to, jestli by ta nízkoemisní zóna se neměla týkat také osobních automobilů.
Jinak tady se dá demonstrovat rozdíl mezi efektem nízkoemisní zóny a zpoplatnění vjezdů, zatímco nízkoemisní zóny v podstatě nezmění počet aut ve městě. Pokud očekáváte od nízkoemisní zóny, že tam bude méně aut, tak na to zapomeňte. Nikde se to nepotvrdilo. Stane se jenom to, že tam přestanou jezdit ty nejvíc šumující, smrdící auta. Takže tam sice aut je stejně, ale protože mají lepší emisní parametry, tak je tam méně emisí. Oproti tomu ten mýtný systém, ten zase nerozlišuje snad s výjimkou Londýna, jaké máte auto, jaké máte emise, ale platíte za vjezd. A to v případě Stockholmu zavedení toho mýtného znamenalo během jediného dne snížení počtu aut v centru města o 25%. Takže oni zkombinovali oba ty systémy. Jinak ve Švédsku to funguje v řadě dalších měst a postupně se to zpřísňuje. To je model, o kterém uvažuje Praha, že by zavedla omezení jenom pro ta nejhorší auta a postupně by se to zpřísňovalo. Takže ve Švédsku už dopředu víte, jaké máte auto, do kdy budete smět do těch nízkoemisních zónových jiště. Jinak tamhle je to označení, takhle vypadají ty. Tamhle nahoře vidíte to, takhle jsou ty zóny označeny ve Švédsku. V Dánsku jsou nízkoemisní zóny jenom ve čtyřech městech a jsou tam jenom zase pro nákladní automobily a autobusy. Také tam původně měly benevolentnější ty limity a zpřísnili je, čili dnes tam jsou jezdit jenom auta Euro 4 a vyšší. A to by mohlo, co by mohlo zajímat Stábor, Prahu nebo další politiky. Dánové všechno počítají, jestli se to společnosti vyplatí, nevyplatí, jestli do toho mají investovat a podobně. Mají vysoké daně, ale také vysoký životní standard. Takže oni si spočítali, že ta nízkoemisní zóna snížením emisí těch ultrajemných a jemných prachových částic předejde zhruba 150 úmrtím ročně v oblasti Bodaně, která plus minus si myslím, že být srovnatelná s Prahou, minus 150 hospitalizací pro vážné nemoci, minus 750 nemocí v bronchitidě, tisíce případů astmatu, ubude 90 tisíc dnů pracovní neschopnosti, takže vyšlo i ekonomicky pro ty, co furt počítají ty koruny, dám svoje jaký korunu, že se to město vyplatí. Nejčastější námitka byla, že bude v Kodani všechno dražší, protože aby tam ty auta mohly jezdit, tak si buď musí koupit nové auto a nebo doplnit si tam filtr, tak spočítali, že když do nákladňáku vloží teda ten filtr a auto rozváží rohlíky a mlíko, tak jim vyšlo, že jeden litr mléka se zdraží o 0,0001 koruny. Takže rozhodně nízkoemisní zóny nezdraží jaksi produkty. Máme tady přátelé, kteří žili dlouho v Holandsku, také v Holandsku má svou řadu nízkoemisních zón, které postupně zavádělo také Holandsko, postupně zvýšilo ty standardy, ze začátku tam jsme jezdili vozy splňující limit Euro 3, teď tam jsme jenom vozy splňující limit Euro 4. Největší velmocí nízkoemisních zón je Německo, už tady zástupci ministerstva říkal, že vlastně český systém de facto kopíruje německou legislativu a německý systém, kdy oni mají tři barvy etiket a postupně zaváděli nízkoemisní zóny. Dneska fungují v desítkách měst. Tahle fotka, ta mapa už je stará. Vidíte, že tam je ještě spousta červených teček. To znamená, že tam směli, takhle to většinou vypadalo na začátku, že tam směli jezdit auta s plnící limity Euro 2, Euro 3 i Euro 4, ale postupně se to zpřísňovalo, takže dneska by na té mapce už byly téměř jenom zelené tečky. Asi takovým nejznámějším případem nízkoemisní zóny a dlouhou největší nízkoemisní zónou v Evropě byl Berlín. Když jste v Berlíně byl, tak víte, že uprostřed města je taková kruhová železnice nad zemí, nebo metro nad zemí, takzvaný S-Bahn. Takže pokud jste byli uvnitř toho kruhu S-Bahnu, tak jste byli uvnitř nízkoemisní zóny. Pokud jste byli vně S-Bahnu, byli jste vně nízkoemisní zóny. Oni mají teda výhodu, že kromě těch značek je to tak vizuální, že všichni ví, kde
ten skleněcí zón je. Měli s ní velké problémy, protože když to berlínská revoluce chtěla vyhlásit, tak autoklub ADAC ohlásil okamžitě, že bude město a všechny politiky žalovat, což také udělal a všechny žaloby prohrál. ADAC to zkusilo ještě v několika dalších městech, do dneška všechny žaloby německého autoklubu, oni teda sponzorovali žaloby svých členů, tak všechny žaloby ADAC prohrály. Naopak nevládní organizace v několika městech, kde politici odmítli vytvořit tu nízkoemisní zónu, přestože tam překračují limity, tak místní občané zažalovali ty místní autority, a protože podle německých soudů nevyužili příležitosti ke snížení a dochází tam k porušení zákona, tak je několik soudních rozsudků v Německu, které vlastně obcím nařizují přijmout veškerá dostupná opatření, včetně nízkoemisní zóny, pokud je tam v německých podmínkách možné jí vyhlásit. Takže Berlín byl jedno z prvních měst, zavedl tu zónu už v roce 2008 a tehdy tam platilo to, co jsem říkal, že tam směly jezdit všechny plaketky, které jste měli. V praxi to znamená, že pokud máte benzínové auto, tak automaticky máte s katalyzátorem, jsou ještě v Čechách škodovky bez katalyzátoru, tak máte automaticky tu zelenou plaketu. Pokud máte dieselák, tak záleží na tom, jak staré je vaše auto a podle toho splňujete limit Euro 2, Euro 3 nebo Euro 4. Už vlastně pátým rokem v Berlíně smí do centra vyjíždět jenom automobily kromě Euro 4. Co je na Berlíně zajímavé a inspirativní, aby občané nemrlali, tak Berlín šel příkladem a dobrovolně se zavázal, že všechny své autobusy vybaví filtry, dieselové autobusy vybaví filtry, čímž zvýší vlastně jejich emisní normy, že vlastně splňují lepší emisní normy. My jsme se byli na to podívat, vlastně každé depo autobusu ve Berlíně má zařízení, které ty filtry regeneruje. A další opatření, které je inspirativní a zavedlo město Berlín, je, že jednou z možností, jak získat přístup do té zóny, když mám staré čmoucí auto, je domontovat si do něj filtr. Oni tomu říkají retrofit svého auta. A Berlín teda zavedl plochou dotaci. Dostanete stejnou dotaci na ten filtr, jestli jezdíte Fabii se spotřebou s motorem 1,3, anebo s Mercedesem, nebo s Audi. Samozřejmě čím je dražší auto, tím je obvykle dražší ten filtr. Ale předpokládá se, když jezdíte drahým autem, tak holt musíte mít peníze na to, abyste si ten filtr doplatili. Takže několik jako kroků, kterým město Berlín vysvětlilo svým občanům, že to má smysl. Výsledky jsou následující, jak tady říkali zástupci ministerstva životního prostředí, důležité je monitorovat efekt zóny, takže oni mají systém, který vlastně počítá auta na frekventovaných silnicích a vidíte se, jak se postupně změnilo složení aut. Ten nejstarší sloupeček je před zavedením zóny a je to zhruba rok 2007, únor, a jsou tady osobní vozy, těžké nákladní vozy a lehké zásobovací vozy. Takže vidíte, že na začátku před zavedením nízkoemisní zóny tu zelenou etiketu splňovalo nějakých, jestli dobře vidím, 30% aut. Žádnou etiketu nedostalo asi jenom méně než 10% aut. Nicméně vidíte to ohromné množství těch aut splňujících Euro 2 a Euro 3. Po třech letech v Berlíně 91% aut splňovalo ten limit Euro 4 a vidíte, že nějaký počet výjimek tam existuje, ale neexistuje tam plošná výjimka. Pokud uvažujete ve svém městě, že zavedete nízkoemisní zónu a že automaticky všichni rezidenti dostanou výjimku, tak to nemá žádný smysl, takové opatření, protože většinu cest, velkou část cest po městě absolvují rezidenti, takže pokud je plošná výjimka, fakticky to znamená, že ta zóna je pouze virtuální a nemá žádný.
Ještě zajímavější je to u těžkých aut. Vidíte, že jejich životnost je delší, zatímco Němci si osobní auta kupují relativně často, tak nákladní auta mají dobu životnosti mnohem delší, takže vidíte, že před zavedením nízkoemisní zóny mělo tu zelenou etiketu jenom asi 5%. A po tom roce 2010 přes 70%. Takže vidíte, že nějakých 20, skoro 30% dostalo výjimky. Nutno říct, že ty výjimky jsou dány individuálně, nikoli plošně a jsou časově omezené. Takže dneska, kdybychom ten sloupeček viděli, tak pravděpodobně už by tady bylo 99,9 těch zelených etiket, protože ty výjimky dávalo místo v řádech jednotek let. Takže další slide. Když jsme se bavili o tom dopadu, už tady bylo řečeno, že se dá tam jaksi velká čísla nebo impresivní data jsou o tom, o kolik se snížily emise. Tady to se týká emisí těch dieselových sazí z automobilů, ty se podařilo snížit o 58%. A to jsou ty částice, o kterých tady mluvili kolegové, myslím, že hlavně pan Hovorka, a jsou ty jemné a útrenné prachové částice, které obsahují uhlík, a zároveň ty částice, o které ještě nepadlo, jsou, říká se tomu black carbon z velké části, a je to i důležitý klimatický faktor. Nicméně dopad na tu emisní situaci v případě těch PM10 není příliš velký, protože už tady zase myslím, říkali kolegové, ty vznikají převážně mechanicky otěrem pneumatik, o asfalt a podobně. Největší dopad je u těch utrénit prachových částic. Tady vidíte zase zhodnocení trendu, který by nastal. To je trend, který nastal díky zavedení nízkoemisní zóny. Je pravda, že ta situace by se trochu zlepšovala, i kdyby ta nízkoemisní zóna nebyla, čili je tady porovnán scénář, kdyby vlastně nic nedělali a když zavedli tu nízkoemisní zónu. Takže v tom roce 2010 měli 20% rozdíl v těch celkových emisích. Zase se to liší podle kategorii aut, osobní auta, lehká, nákladní, těžká auta. A když jsme se bavili s kolegy o tom, co je teda potřeba, tak ono to trochu kopíruje to doporučení ministerstva životního prostředí. V podstatě zóna je jenom jeden z palety nástrojů. Není to všespasitelné, ne všude se to hodí, ne všechny problémy to vyřeší. Například, jak jsem tady řekl, nezmíní vám to počet aut v té zóně. Čili třeba Berlín, Kodaň a podobně, pro ně je nízkoemisní zóna jen kamínek v mozaice celkového zlepšování kvality ovzduší. Důležitá je velikost zóny. Čím menší ta zóna je, tím má samozřejmě menší efekt. Je to celkem logické. Důležitá je kontrola a vymáhání. Já tady jsem dával příklad Berlína, který to má jako součást své politiky, aktivně rád k tomu přistoupil. A dneska se tam jezdí dívat, byly se tam i Indové a Číňané se pozývat, jestli by nízkoemisní zóny mohly zavést. Důležité je i kontrola a vymáhání, hlavně na začátku. Pokud jsou města v Německu, kde mají za rok 10 pokut, že někdo vjel do nízkoemisní zóny, to znamená, že to prakticky nikdo nekontroluje. Takže jsou ty v Německu zóny, z kterých si nebrá příklad. Ale hlavně na začátku je potřeba teda informovat lidi, ale potom, když platí ta pravidla, tak je opravdu vymáhat. Komunikace s veřejností už tady byla zmíněna, možnost gradace už tady byla zmíněna, to znamená, je možné začít s tím euro 2 a vstoupat na euro 3, euro 4 a podobně. A v Čechách ne moc populární věc, ale v tom Dánsku nebo v Německu ano, to je ten retrofit, že ještě stará auta nebo autobusy, to je příklad pro municipality, má smysl investovat ty peníze do autobusů. My jsme s dánským kolegou měřili shodou okolností minulý týden utrénené prachové částice v Brně a v Ostravě a byl dramatický rozdíl, jaká byla situace, když na autobusovou zastávku přijel nadherný autobus s limitem Euro 5 a stará karosa splňující s výdou Euro 3. Takže
Určitě to má význam a právě takovéhle věci, jako cesty do školy, lidé stojící na autobusové zastávce, to jsou ty praktické modely, kdy my dechujeme velké množství částí. Mimochodem měřili jsme tady i v loňském roce na Evropské třídě nebo na Florenci a ty hodnoty, které jsme naměřili na těchto místech, byly násobkem nejhorších lokalit, které v Kodani vůbec lze naměřit. Ještě jednou tady zopakuju podobný obrázek, který tady měli kolegové. Jsem rád, že jsem si vybral jiný než USDPA. Je to zase lidský vlas. Měříme normálně to PM10. Tam ten dopad nízkoemisní zóny je minimální. A pak na menším počtu lokalit se měří v Česku PM2,5. Tam ten efekt už je lepší a měří se, teda říká se, na menší počet lokalit a je tam stanovený limit. Ale nejsou vůbec stanoveny limity pro ty červené balonky, to jsou ty utrenné částice, které měřila ona studentka v Čelákovicích a v Mladé Boleslavi. A měřili jsme je i my, tam se měří počet těch částic. A ty se ukazuje, že jsou velkým zdravotním problémem, už tady bylo asi zmíněno, ale já to zopakuji. Nejenom, že se dostávají do plicních slupků, ale procházejí z plic přímo do krve a jsou krví rozváženy vlastně do všech tělních orgánů. Zatím to víme hlavně na zvířatech, ale víme, že i třeba gravidní samička pokusného zvířete, tak z její krve pronikají ty částice nejenom do mozku, ale také třeba do toho vyvíjícího se plodu. A bohužel na tyhle utrenné částice nejsou limity, ale můžu vám ukázat křivky měření z různých míst České republiky, jak se dá přesně, když stojíte u té silnice, nebo jste stáli u školy, tak se dá přesně identifikovat, které auto jelo kolem, kdo je ten spraďoch. Jede tam 10 aut a cítíte, kdo je ten spraďoch a udělá vám to ohromný pík. Kdybychom byli schopni těch relativně malé procento těch smraďochů, jak si eliminovat, to znamená ořezat ty píky, tak celkový ten průměr se nám dostane výrazně níž. To tady ještě taky kolegové, myslím, neukazovali. Tohle je ta ultrajemná částice, vidíte, že to je zhruba tak 100 pod 100 nanometrů, jinak to, co létá z toho výfuku, jsou takové malinké kuličky, které se takovýmhle způsobem agregují. A jenom pro připomenutí, že se tady nebavíme o nějakých vědeckých teoretických studiích, je, že v Evropě každý rok umírá asi 370 tisíc lidí. Podle našeho státního zdravotního ústavu velice konzervativního odhadu je to asi 6 tisíc předčasně zemřelých ročně podle Evropské agentury pro životní prostředí. Je to v České republice více než 11 tisíc předčasně umírajících ročně. A úplně na závěr, než skončím, tady máte reklamu na takovou publikaci, jejím jsem spoluautorem, tam je stručně o nízkoemisních zónách napsáno, myslím, že ještě jedna je tam v tištěné podobě, jinak pokud si opíšete název, tak je zadarmo v PDF na internetu. A pokud by ještě to někoho dál zajímalo, tak je tam i hromada těchto asi pětistránkových letáčků, kterou vydala německá partnerská organizace, stručně popisuje německé zkušenosti. Je to v češtině teda, s nízkoemisními zónami. A pokud byl nějaký fudgemaker, tak tady mám posledních pár publikací v angličtině od toho dánského kolegy se zkušeností Kodaně s nízkoemisními zónami. Jinak všech těch brožurek mám dost, jenom jsem nechtěl moc těžký batok, takže jsem přinesl pár, takže kdyby se na někoho nedostalo, tak mu to můžu poslat v PDF tu, a nebo si někde může vyzvednout podobnou větu tištěnou publikaci. Takže děkuji za pozornost. Takže velice děkuji doktoru Jirkovi Šutovi za perfektní přednášku a já jenom, než přijde Ondřej Mirovský, tak se ukazuje, že skutečně tam, jak se to nazývá Euro 2, nebo že to nemá Euro, to jsou ty nejhorší vlastně emisní faktory
tak když jede kolem auto, protože u nás je stáří vozového parku průměrné 14 let, no to je průměr, to znamená, že je to až do těch 20 let stáří a ty skutečně ty starší vozy, i když toho nenajezdí tolik, je jich relativně i třeba 20% těch horších, ale oni vlastně udělají 80% těch emisí, takže vlastně ta nízkoemisní zóna se soustřeďuje na ty nevyhovující, emisně nevyhovující staré motory, které jsou skutečně tím hlavním zdrojem. Protože celkově ty emisní motory se v dopravě v vozovém parku zlepšují, ale tak, jak se zlepšují, tak zase přibývá množství ujetých kilometrů, takže ta emisní situace celkově se zase tak rapidně v Evropě nebo ve světě nezlepšuje, protože ta kvantita vlastně přehlušuje to zlepšování emisních faktorů modernějších aut. Ale u nás ty staré auta doopravdy, když se pak dělají přímo měření z výfuku, tak to je třeba o 2, o 3 řády, někdy o 4 řády horší emise ze starého auta, než z toho nového. A já bych teď poprosil magistra Ondřeje Mirovského, který je místostarostou na Praze 7 a zároveň je zastupitelem hlavního města Prahy a mnoho let je bojovníkem za životní prostředí s mnoha zkušenostmi ze světa, takže jsme rádi, že se dostal do samosprávy i obětuje se v politice, i když jeho background je spíš odborný, takže prosím, máš slovo. Tak já každopádně děkuji za pozvání. Já děkuji za pozvání, už tady jednou padlo něco ústavu životního prostředí, tak já jsem radní absolventem ústavu životního prostředí Karlovy univerzity. A jsem teda v současné době v relevanci k dnešní přednášce, jsem tedy místopředsedou dopravního výboru hlavního města Prahy. A jenom v krátce shrnout ten aktuální stav přípravy nízkoemisní zóny v Praze. Samozřejmě jsme to zdědili po předchůdcích a pak mám k tomu několik takových kontextových poznámek vlastně k tomu, co musíme udělat nad rámec té nízkoemisní zóny. Tak z toho, co jsem vyzískal z těch materiálů, které vlastně vedly k tomu, že předchozí rada to dopřipravila do určitého stádia, které vlastně by mohlo vést k vyhlášení té nízkoemisní zóny, kdyby tedy nepřišly volby, tak tohle je vlastně studie z centra dopravního výzkumu, byla studie proveditelnosti, která byla připravena pro hlavní město Prahu. A ta pracovní skupina vlastně pracovala se dvěma variantami té nízkoemisní zóny, které vidíte zhruba ta menší varianta A větší varianta B. Nakonec, a tady ještě padlo to důležité o těch objízdných trasách, protože v obou materiálech byla připravena objízdná trasa v této variantě. To je taková milá poznámka, že všechny varianty počítají s tím, že se jednou udrží tunel Blanka. To materiál mě pobavilo. Vzhledem k tomu, že každý týden dostáváme nový termín, že už bude v tom září. No nicméně, samozřejmě jakoby, jsem rád, že v tom finálním materiálu, který vlastně vedl ke schválení těch vstupních parametrů pro přípravu té nízkoemisní zóny, tak převládlo vlastně návrh na rozsah té nízkoemisní zóny zhruba v této lokalitě hlavního města Prahy, s tím, že zde je ta zmiňovaná okružní nebo obchvatová komunikace, která kopíruje za Tunel Blanka a za B ty komunikace, které jsou dneska k dispozici k tomu objezdu. Takže ten parametr o tom, aby to bylo samozřejmě, když to zavádí trošku širší, to už ta nízkoemisní zóna, co tady zmínil pan doktor, že to tak se samozřejmě naštěstí podařilo. Nicméně nepodařilo se dotáhnout do toho stádia, aby to bylo skutečně prohlasováváno zastupitelstvu. Teď ten aktuální stav je ještě jsem zapomněl pozastavit ta zóna ve vyznačení z té návrhu vyhlášky, kde by bylo vyznačeno ten vjezd a výjezd. A ten aktuální stav, jak jsme si to nechali vědět, tak je
v tom, že vlastně dochází k aktualizaci té podkladové studie pro viditelnosti, k tomu, aby nová politická garnitura se seznámila s tím konceptem. A dneska jsem ověřil, jak to může být s těmi termíny, tak pokud vlastně nenastane nic neočekávaného, tak nejbližší termín vyhlášení by byl 1.1.2017. Tam musí být těch 12 měsíců od toho schválení k tomu vyhlášení, kdy to vlastně vstoupí do platnosti. Takže pokud se nic v Praze nezadrhne, tak 1.1.17 původní varianta totiž bylo dokonce i tady v prvním prohlášení současné rady, že to dneska myslím zanebude do roku 2016, což se tady bohužel nestíhne. No a já jsem si tady tu krátkou prezentaci připravil až tady v průběhu přednášky, abych ukázal pár obrázků. Já jsem zvyklý jako mluvit už velmi stručně. Jenom ta nízká místní zóna je opravdu jenom jako vlastně velmi drobný střípek do toho, co je potřeba s Prahou a hlavním městem Prahou z hlediska vlastně regulace dopravy udělat. Tady už samozřejmě padlo, že vlastně nízká místní zóna nevede ke snížení počtu aut a vlastně dostáváme se k tomu druhé úrovni problému s auty, kde je ten vlastně boj o veřejný prostor. Samozřejmě emise, to je jedna důležitá věc, ale druhá důležitá věc ve městě, co řeší každý Pražan, že zaparkuje, nezaparkuje, že samozřejmě ta nízkoemisní zóna musí být s něčím kombinována. A samozřejmě to je moje představa, víc zelenější, než je třeba pravdové prohlášení Rady hlavního města Prahy, že to musíme kombinovat s nějakým dalším stimulem, jako je například mýto, nebo je jako mýto na vjezd do centra, nebo jako je například nechci to říkat jako zdražování, ale významný jako finanční motivační mechanismus, co se týká třeba parkování v těch modrých zónách. Že když se dneska podíváme na to, že hlavní město Praha má jednu z nejlevnějších rezidenčních parkovacích zón v celé republice, když jsme třeba srovnávali s městy na Slovensku, tak je vlastně směšná částka, je vlastně nejbohatší město v České republice, její rezidenti platí 700 korun ročně, protože jich auto může někde stát. Tak často jsou to i ta starší auta, lidi, kteří ta auta třeba využívají jenom na víkendy. Takže nízká místní zóna je vlastně jenom jeden z velmi malých střípků. A jak jsem to i pochopil, že vlastně proč se vlastně rozhodlo předchozí vedení k té nízké místní zóně, prostě nebyla ta politická odvaha jít tomu trestnějšímu v úzovkách, kde by se skutečně muselo platit, což je to mýto. A současně to nízká místní zóna má tu výhodu, že je jako poměrně jednoduché je fyzicky vyhlásit s ohledem na ty značky, které se pověsí, protože visí a finančně to vychází na asi 1,2 milionu osazení těchto značek na jezdové a výzdové komunikace hlavní města Prahy, tak to je jeden z těch jako druhých důvodů. Jednak je to velmi měkké, vůči občanům hlavní města Prahy. A když se podíváme třeba na tu zásadní diskuzi o tom, jestli vlastně ti rezidenti mají ty výjimky z toho nebo nemají. Ale vlastně jako ten materiál, který byl připraven předchozí radou, tak je už jasný, že všichni rezidenti budou mít tu výjimku. Což samozřejmě jako není úplně optimální pro dosažení těch cílů. Že samozřejmě díky tomu, že teď dochází teda k aktualizaci té debaty o té formě nízké emisní zóny, tak je ideální čas toho využít ty. A já toho využívám toho dnešního setkání v tom, že vlastně budu tom dojmu od vás v tom smyslu, abychom to přehodnotili a zkusili, když už tedy není ta politická odpověď třeba do toho mýta, tak abychom třeba do toho zapojili ty rezidenty, že stejně ten vozový park jako hlavní městě Praze, myslím si, že jako modernější než ve zbytku České republiky. Že to musí být určitý stimul do budoucna. Takže slíbil jsem, budu velmi stručný, je to jenom drobný střípek v té mozaice, co se musí udělat. A vlastně letos je výhrou i jako druhý faktor, že se vlastně bude velmi diskutovat o tom, jak se bude proměňovat ta ceny té modré parkovací zóny. Že se vlastně ty modré zóny se budou rozšiřovat o části Prahy 6, části Prahy 5, části Prahy 4, dokonce myslím. A vlastně s tím bude se odvírat debata o případné ekonomickém stimulu toho parkování, což může být ten, podle mého názoru, možná i důležitější střípek v té mozaice, jak vlastně dosáhnout hlavně města Prahy s tím cílem, abychom dýchali trošku čistý vzduch. Tak já už nebudu dál zdržovat, takže paní děkuji za pozvání a budu rád nasávat další informace. A ještě vlastně důležitá věc k ministerstvu životního prostředí.
kde padla významná připomínka k té zeleně. Já to řeším dennodenně z pozice místostarosty, který má na starosti životní prostředí, že my vlastně máme možnosti, kam sázet, máme stromy, které chceme sázet, a vlastně nemáme kam sázet. Takže jsou obrovské problémy se síťaři a s těmito technickými parametry. A je to samozřejmě jako technická debata, jsou to velké problémy, ale když bude významný politický tlak i z pozice MŽP jako z gestora pro ochranu ovzduší, udělat nějakou pracovní skupinu, která by zapojila MŽP, technickou správu komunikací hlavní město Prahy, tak by nám to jako místní samosprávám významně pomohlo vlastně tlačit do toho, že v momentě, kdy je nějaké volné místo a například se otevírání tunelu Banka, kdy spousta aut se musí dostat pod zem, tak se vlastně mnohé ulice otvírají v tom smyslu, abychom je ozelenili nově, ale právě to dlouhodobě naráží na problémy s těmi sítěři. Takže vlastně, a vy jste gestorem ochrany ovzduší v České republice, tak možná, kdyby to přišlo přímo od vás, kdyby to významně pomohlo tu debatu v Praze s procesovat směrem k tomu, aby skutečně ty ulice se začaly ozelenovat. No, tak děkuji. Velice děkuji. A před diskuzí bych ještě poprosil místostarostku z města Tábora, paní Michaelu Metrovou, jestli by nám neřekla o jejich zkušenosti z praxe, protože Tábor má velmi dobrou vůli něco podobného zavést. Má také ještě, tam je to odbor pro ochrany přírody a krajiny u náměstka Dolejského, tak oni se i intenzivně a budou mít i dokonce podpory v rámci operačního programu a tak různě na zeleň do měst. Akorát tam nevím, jestli Praha do toho spadne, ale ostatní města jo. Ale oni, Evropská unie si vyžaduje, aby byl vlastně systém, připravený dokument, takový systém městské zeleně, aby to byl systém, aby to nebyly jednotlivě jako stromy, ale aby to byl vyloženě systém zpracovaný a pak budou i štědří v tom, jak podpořit vlastně města, obce, doplnění té zeleně, jak jste říkal, je to taky významný faktor nejen lapání emisí, ale i vůbec pro biodiverzitu ve městech a vůbec pro psychiku lidí, co tam žijí, tak je to hodně důležité. Tak já předám slovo. Dobrý den, mé jméno je Michaela Petrová, jsem místostarostkou v Táboře a mám pod sebou dopravu, ale životní prostředí mě velmi zajímá. Takže to řeším tak nějak komplexně dopravu životní prostředí, ono to spolu souvisí i v praxi. Jaké město, konkrétně město, má možnosti v ochraně ovzduší? Jednak jsou to ekonomické nástroje a jednak právní. Ekonomické nástroje jsou odvislé od rozpočtu města, jaké má určení daní a jaký má příjmy obce. Můžeme podporovat ekologičtější vytápění, jednak přechod na plyn a jednak na centrální zdroj tepla. Můžeme zavést kotlíkové dotace, častější čištění ulic, podpora cyklistické a pěší dopravy a NHD. Vše je to nejen politické vůli, ale také o tom, kolik jsme ochotní a kolik můžeme vydat z rozpočtu města na toto. Pak jsou to právní nástroje, a to jsou vyhlášky obcí. Za A můžeme přijmout vyhlášku o stanovení povinností při přepravě sypkých materiálů. My v Táboře ji máme přijatou, ale bylo nám doporučeno ministerstvem ji zrušit. Přerově tuším byla zrušena a byla taky. Zastupitelstvo zatím tak neučinilo, čekáme, co bude. A za B je to tedy možnost přijetí vyhlášky zakazující či omezující spalování suchých rostlinných materiálů v otevřených ohništích.
Máme tam podmínky, za kterých tyto můžeme stanovit. To znamená pro spalování suchého rostlinného materiálu v otevřeném ohništi za účelem jeho odstranění nebo spalování zakázat. Ovšem musíme vyhradit jiná místa pro ukládání těchto materiálů či speciální nádoby. Tak a potom konečně jsou to ty diskutované nízkoemisní zóny, které jsou nástrojem pro regulaci dopravy ve městech. Už tady bylo přednášeno tady odborníky, že nízkoemisní zóna může být vyhlášena ve zvláště chráněných územích v lázeňských místech nebo v jakékoliv obci, kde byly překročeny emisní limity k ochraně ovzduší. Tak a co tedy děláme konkrétně v Táboře pro ochranu ovzduší? V současné době jsou zavedené pouze tyto nástroje. Vyhláška pro stanovení některých povinností při přepravě sypkých materiálů, ale jak už jsem říkala, čekáme tak trochu, co bude, protože nám bylo doporučeno tuto vyhlášku zrušit. A regulujeme dopravu v centru města pomocí placeného parkování. Tady mám mapku, abych uvedla trochu dopravní situaci v Táboře, která je teda velmi složitá, velmi náročná, a bude tím poměrně pověstný. Jednak tady centrum města je velmi úzké hrdlo, protože ho lemuje rybník Jordán, Dolní nádrž, a řeka Lužnice. Takže tady je pouze velmi úzké hrdlo. Tady je plánován jižní obchvat města, nicméně je to investiční akce kraje, která zatím není příliš politicky průchozí. A další dopravní problém je dálnice. Byl vybudován městský obchvat, ale část jeho byla začleněna do dálniční sítě a do budoucna má být zpoplatněna. V současné chvíli zpoplatněna není, a to jenom díky tomu, že tady existuje jakýsi právní problém s motocentrem, ale jakmile, jsem za něj vděčná skoro, protože jakmile se problém vyřeší, tak dojde ke zpoplatnění tohoto úseku. A ono jde o to, že to není jenom obchvat města sever, jih, ale tady máme směr od Písku a tady směr od Pelřimova. Takže vidíte, že když někdo jede od Pelřimova na Písek, tak buď bude mít dálniční známku kvůli těmto 3 kilometrům, anebo pojede opět centrem města. To znamená, ale i tady z vesničky od Pelřimova do vesničky u Písku prostě budou muset mít ti lidé dálniční známku. Kvůli tomu 3 kilometrovým úseku si to nekoupí, pojedou centrem. My intenzivně vyjednáváme s ministrem dopravy. Minister slíbil, že to zváží a zváží, tak trvalá výjimka neplatí vůbec, ale zváží, zda úsek ponechá bez poplatku alespoň do doby plánované přeložky tohoto severovýchodní obchvat města. To je ovšem zase investice kraje. To je na úrovni politického vyjednávání, zatím se nějakým způsobem daří v Táboře alespoň tu první část vyjednávat. A pokud všechno bude v pořádku, tak by se tedy mohlo začít tento obchvat stavět počátkem příštího roku. Takže to jsou ty hlavní útrapy města. Velmi úzké hrdlo v centru a dálnice, která byla původně obchvat a následně má být zpoplatněna. O co se tedy snažíme? Jednak o podporu MHD, já musím říct, že většina našich autobusů jezdí na CNG. V současné chvíli velmi pracuji na zatraktivnění služeb a zladěného jízdného. Ono tady pořád tak jako zaznívá, když radnice chce, ono to není tak jednoduché. Radnice je složena z několika politických subjektů. Já jsem zelená, takže já samozřejmě chci, ale ne všichni ti v té koalici chtějí. A je velmi náročné je kolikrát přesvědčit, že větší investice do MHD bude mít smysl právě v tom omezení aut. Takže zase je to všechno o politických vyjednáváních. Dále se snažíme o omezení tranzitu na 12 tun. V současné chvíli se zpracovává projekt, který je na úrovni vyjednávání s městskou policií České republiky, s odborem dopravy Jihočeského kraje a s SUSkou správou údržbou silnic a dálnic. A jak už jsem říkala, výstavba východního obchvatu města
Pak se tedy snažíme o nespoplatnění části úseku dálnice, to je ovšem pouze na vyjednávání s ministrem, a zavedení nízkoemisních zón. Já tedy musím říct, že když přijedeme na kraj a tam během půl roku požadujeme omezení dopravy ve smyslu výstavbu obchvatu, zavedení nízkoemisních zón a omezení tranzitu na 12 tun, tak na nás trošičku koukají jak na martěli. Není to úplně běžné, není to o tom, že radnice chce, tak to bude. Jenom to projednávání s tím odborem opravdu není jednoduché, proto jsme právě žádali trošku tu podporu. To stanovení těch značek musí udělat kraj. Tak, a jak už bylo řečeno, nízkoemisní zóny mohou být zavedeny v městech, kde jsou překročeny limity. V Táboře je denní limit překročen PM10 35 kW. Studii proveditelnosti zpracovává firma DHV, kdy máte i citát, tedy o překročení limitu PM10. Tak, tady máme návrh nízkoemisní zóny, jak by mohla vypadat, a zase je to prostě dané tím, že musí existovat objízdné zóny. Přeme se o to, jestli objízdnou zónou může být dálnice, zatím nespoplatněný úsek, ale do budoucna počítáno s tím, že bude spoplatněna, byť možná až tedy potom, co bude tady obchvat. Tadyhle máme tedy úsek, kde by mohla nízkoemisní zóna být. Ovšem centrum, úplně takové to staré jádro historického města, tam bohužel není, protože nemá objízdnou trasu. Tak a tady máme vyjmenované právě ty problémy nízkoemisní zóny, problém vedení alternativních tras, neexistuje jižní a západ, pardon, východní obchvat města. Problém za alternativní trasa mimo MHD může vést po dálnici, bude-li spoplatněná, a problém politické průchodnosti. Ono tady bylo tuším řečeno, že je potřeba jednat s občany, jestli tu nízkoemisní zónu chtějí. Tak to já vám řeknu naprosto přesně, většinou jich chtít nebudou. Naopak, ta radnice se nejdřív musí shodnout mezi sebou a pak chodit mezi občany a přesvědčovat je o tom, že je to pro ně důležité. A proto byste více uvítali tu podporu ministerstva. Není to tak, že prostě, jak jsem tady říkala, radnice chce. Tak. A na závěr něco z praxe. Tak. Moc a moc děkuji za uvedení do praxe vlastně. A já bych teď pozval panelisty, jestli by byli laskavi a nesedli si sem a spustíme i vzájemně kolo dotazů anebo vlastně jak vymyslet společně strategii, abychom dosáhli maxima, to znamená snížili emisní zátěž obyvatel ve městech. Ukazuje se, jak jsem zatím viděl, že se jedná o relativně nedrahý nástroj, to znamená finančně proveditelný, ale to, co je problém, je získat si skutečně politickou podporu. A to, co jsem třeba zahlídl město Graz v Rakousku, když chtělo zavádět na 80% svého území 30 km rychlost, která je taky dobrým nástrojem na tohleto, v celém městě prostě ne víc než 30, a tím snížili, úplně se zbavili hluku, tak jim to trvalo několik let, kdy oni vlastně dělali i takový semináře, jako jsme tady my dneska, že se vlastně vysvětlilo občanům a všem, i politikům, proč je to vlastně, proč se to dělá, proč jsou ty částice nebezpečné a že to doopravdy snižuje naši produktivitu. Oni jsou vlastně zrovna ty PM 2,5 významným zdrojem kardiovaskulárních chorob. No, skutečně jako je to, a ty jsou jedny z nejdražších vlastně civilizačních chorob, nejen z nedostatku fyzické aktivity, ale i ty mikročástice se na to výrazně podepisují. Takže já bych vás poprosil teda o dotazy a
máme na to i relativně slušně času a společně můžeme vymyslet nějakou strategii postupu, jak vlastně dosáhnout čistých zón, i když, jak bylo řečeno, je to jenom jeden z nástrojů, samozřejmě souběžně třeba řešit i další nástroje, každý opatření, každý zlepšení je vítaný, protože nejde o peníze, jde o život. Tam se hlásí tady. Já možná mikrofon. Místo starostce, nepřipadáte si, paní místo starostko, trochu jako absurdista, no? Vy tam prostě postavíte kus silnice, která zabere zhruba 3 hektary, paralelní s dálnicí. No. A bude to stát několik desítek milionů. Jo. No bohužel, tam je... Za to může ministr dopravit teda, jo? Že nepovolí dálnici jako... Tam bohužel je, no to na té mapě nebylo vidět, ale je tam průmyslová zóna, která nemá žádné napojení na dálnici. A všechno zásobování té průmyslové zóny vede přes obytné území. Takže proto se tam to vystavilo. Bohužel prostě jinak to nejde, kdyby to dálnice zůstala, o co jsme bojovali, zkoušeli jsme jedna v rychlostním režimu, tak by tam mohl být sjezd. Tak to tam sjezd být nemůže, bude to dálnice, prostě ty sjezdy tam musí být po určitých kilometrů. Tak proto. Já bych se zeptala, nebo mám 3 poznámky. První dotaz, jak přimět značnou část našich vlastníků automobilů, aby neprováděli retro-unfit, to znamená, aby neodstraňovali filtry z dieselových motorů, což si myslím, že je velká bolest a provádí se to naprosto pololegálně, protože prostředného upozornění jsou všude možnosti reklama. Druhá věc, jak přimět radnice, které nejsou tak osvícené jako radnice v Táboře, aby provedly aspoň studii proveditelnosti v místech, která odpovídají zvýšené koncentraci prachových částic. Jestli je možné třeba z hlediska neziskovky přesvědčovat radnici tím, že by na to dostali příspěvek z plánovaného grantu, aspoň na studii proveditelnosti, protože to je takový základ, na kterém se pak dá stavět, nebo jestli se dá dát ministerský pokyn nebo něco, aby tam, kde to překračuje, aby se studie proveditelnosti provedla. A třetí mám za úkol, ne osobní, ale jsem pověřena panem Jouklem z Jizersko-Horské služe, který má takovou trochu zvláštní iniciativu a píše starostům, aby pokud se nepostarají o snížení znečištění, aby poskytli lidem zdarma čističky vzduchu. Takže to je takový výkřik, ale já ho tady mám reprodukovat, abyste věděli, jestli je to cesta, nebo je to, no byla by to cesta samozřejmě, ale nakolik je reálná, těžko říct. Existuje dopis starostů pana Jouka, aby podpořili lidi žijící ve značně znečištěném prostředí, aby byl vytvořen zákon, že tito lidé mají nárok na čističku vzduchu do domácnosti. To je vše. Já myslím, že to bylo natolik konstruktivní, že můžeme tomu rovnou vůbec diskuze a pak zase další dotaz. Jestli bych podpořil, teda požádám Mirka. Tak já bych těm čističkám vzduchu a těm starostům. Je to tak, že máte prostě nárok na čisté životní prostředí a jsou tady stanoveny nějaké zákonné limity, a je precedentní rozhodnutí Evropského soudu, který dal občanům za pravdu, a je to teda případ Jemecek z Německa, což je precedentní případ, který už teď začínají akceptovat i české soudy. Několik podobných žalob v České republice jaksi běží.
je otázka, jak dopadnou ministerstvo životního prostředí ty přípravné plány zlepšování kvality ovzduší, když výsledkem bude, že v mnoha městech stejně bude překračován zákonný limit. Tak už teď se diskutuje, že ty plány, které se připravují, zřejmě občané začnou soudně napadat, protože ministerstvo jich nezahrnulo dost opatření, aby tu situaci změnilo. Takže to je jeden z možných přesvědčovacích metod. Co se týče čističek vzduchu, když si spočtete, kolik lidí by potřebovalo čističku v městě, jako je třeba Brno nebo Praha, tak kdyby se ty prachy spadnutí místo do těch čističek, tady do těch opatření, tak asi budeme jim čistý vzduch všichni i za okny. Takže já vidím spíš cestu v tom jako usilování a v osvětě. Neříkat, že limit, že chceme čistější vzduch, protože to po nás chce Evropská unie, ale chceme to pro své vlastní zdraví nebo pro zdraví svých dětí. Dosáhnout toho je možné někde lehčeji, nebo někde snáze, někde hůře, ale možné toho dosáhnout je. A já vidím spíš jako tuhle cestu. Jinak samozřejmě ty čističky vzduchu, když mají ten membránový HEPA filtr nebo ultrafiltr, tak snižují výrazně v domácnosti prach. To jsme měli na jedné stužce tady, kdy vlastně tak ještě trpí občany lokálníma topeništěma, takže soukromně si to opatřit je rozumný, ale když město, v podstatě by i toto opatření mohlo klidně zafinancovat, než udělá něco, aby aspoň něco udělala. Není to tak úplně hloupý nápad. Někde třeba vyměňovali okna, které netěsní kvůli boji proti hluku, ale s emisema se hůř bojuje, ale ta čistička, já myslím, proč ne, ale je to zase jenom jedno z opatření, kterých by mělo být více. Honza Zeman si dlouho hlásil. Že pokud v této zemi a z části dočepatního Bruselu bude vládnout těžká automová politika dopravní, tak jako toho moc nezmůžeme. A tady ochrana životního prostředí, včetně zelené se dopouští jedných hrubých chyby, že často prosazujou si osvobodíme tu dálnici od spoplatnění. Dejme velice nízký spoplatnění dálnic nebo dálniční známky vozidlů, které mají nižší emise. No, podíval tam ten neslavný zákon Katrin Žab, který v podstatě vykuloval 2 miliardy korun ve prospěch silniční dopravy. Jo. Výsledkem, že dál upadá veřejná doprava, zvláště pak klíčová železniční, a jsme v háji, jo, respektive něco s ní zavolal, a zase na rozpočtu těch aut je víc. To je asi taková dost jako závažná věc. Podle mých skromných výpočtů, skoro to bylo ještě horší, je nejméně 60 miliard korun dostává silniční doprava různě, když jste železniční. To má, jak myslím, výpůj za 2010 a my máme i ty polský plán podhodnocení, tak to bude ještě podstatně víc, ale nejdu tam, kde jako to nemůžu dostatečně dokázat. No a pokud budou vést toto takový absurdita, už nebylo korupce a to, jak se prosazují dálnice a podobné věci, jo, no, v jednom cenu ta dálnice nepomůže. Já v tom tahu psalím, prodělá se by silniční dopravu v průměru, takže při 200 emisích máme absolutně dvojnásobné emise a při předtěmi hodovosti máme zhruba stejný možnost, jak to jsme měli v přesnosti dálit na ty jiné silnice, protože oni ty většině ty dálky, ty se vlastně nasvědčají tam a pak tu půl jinde s legickým a dopadla pochopitelně. Takže tady bych to moc nečekal. Souhlasím s tím, co řekla paní místostarostka, jak si je dost těžké lidi přesvědčit. My jsme před 13 lety měli takový banální věc. Skupina občanů si doslova vyřvala a dodala nic, aby připravovala parkovací zóny. Pak se ovšem dozvěděl, že se to bude platit, tak já řekla bohutá kampaň proti, ale jakož ty byly proti, byly asi v početní fázi pětinásobku, tak radní dali zpátečku a snad to přepočili na voličský hlasy, nebo vlastně tak to nějak oficiálně naznačovali. Takže to se samozřejmě bude stát i třeba teď nízké místy a podobně. Pak jsou tu ještě někdy další věci. V souvislosti s přípravou legislace provalila, to co už tu bylo řečeno, je legálně lze vydávat filtry z dieselových motorů. Pokud tohleto stát trpí, pak ten řetí s tím,
A celkově bychom se o co bavit, snad jedině, když bychom se začal dopravit, že to zase by nám tak zavřeli, protože ohrožuje demokratický stát, jo? Takže je prostě, prostě takové věci, které prostě pokud jsou, tak je to dost marný. Je tu ještě... Kdyby se ostěje na Kubu, tam skoro žádné auta nejsou a tam prostě no, no, já jsem se tady musel tajkovi, ale já nevím, jestli by se to líbilo, ale ono taky je to, že to s tímto množstvím aut vybudovat slušnou Prahu, ale i mnohé další velká města je velice těžké. Tam je pokud je se učil pro Lerna, no, tak bude i mnohem víc, tak je bylo nutný. Tam je to taky trochu ty veřejné dopravy, třeba v Praze. Máme na jistaně obrovské věci toho sliční dopravy, tady jsme vlejky do veřejné dopravy. Obojí jsou málo efektivní, by to bylo spoustu možností, jak to efektivně, to všem nesává se na to, protože buď to dělají nekomparentní lidi, anebo ho tam někdo má určitý zájem, který si prostě vybojuje. Takže obávám se, že to bude dosti těžké a ani v Praze jako s tou nízkomyslí zónou to nebude nějak jednoduché. A pak asi by se měl, že to asi tady to bude dopředu dále, to bude zpřísňovat třeba po těch 2 euro, protože pokud to vyhlásí ve stejně za 2 roky, bude třeba euro 4 a pak se dozvědět o 2 roky později, že najednou bude platit pouze euro 6, tak možná by bylo zase hodně zlé krve politické. A ho přesvědčila to dělat vychovat řidiče je mimořádně těžké. Dokonce i tam jde o jejich životy. Takže děkuji za příspěch, který se hlásil pan Radka. Já jsem chtěl ještě reagovat na ten předchozí dotaz k těm demontážím, a teda byste to zmínil také, k těm demontážím filtrů pevných částic, případně obecně k úpravám vozidel, které tedy vedou k tomu, že ty vozidla nejsou emisně na takové úrovni, na jaké předpokládal výrobce. Jedná se i o demontáže nebo znefunkční ventilů EGR se selektivní katalytické redukce oxidu dusíku, přečipování těch řídících jednotek motorů, těch zásahů vlastně do těch vozidel. Dneska už existuje celá řada, které prostě mohou to vozidlo jaksi udělat jaksi znečišťujícím. Bohužel právě ty nízkoemisní zóny vlastně stojí na tom, že tenhle ten systém nějakým způsobem funguje a že opravdu, když mi ty stanice technické kontroly dá tu zelenou plaketu na základě velkého techničáku, takže opravdu tam ten filtr pevných částic, v případě teda zóny jsou to filtr pevných částic, opravdu nainstalovaný je. Není jenom problém České republiky, že existují firmy, které nabízejí tu demontáž. Bohužel ze začátku, kdy ty filtry se dostávaly do praxe, tak jakoby náhradní díly byly extrémně drahé, v desítkách tisíc, dneska se dají pořídit třeba relativně levně v uvozovkách za cenu do 15 tisíc, ale pořád je to spotřební zboží, které je prostě potřeba čas od času vyměnit a především v městském provozu ty dieselové motory s tím mají velký problém. My jsme si toho problému vědomi, bohužel víme, že i v zahraničí s ním některé státy bojují a nedá se úplně jakoby, ta přítomnost toho filtru prokázat. Chceme, a je to právě součástí toho, co tady zmínil pan Šuta, těch programů zlepšování kvality ovzduší, tak ty vlastně současně budou schvalovány s národním programem snižování emisí, který obsahuje opatření na národní úrovni. A tam právě jedno z těch opatření je zpřísnit podmínky pro buď tedy pro stanice technické kontroly nebo pro stanice měření emisí, aby tento stav byl jako lépe odhalitelný. Bohužel ty nízkoemisní zóny mají jako několik takových technických, souvisí s několika technickými vlastnostmi těch vozidel. Například vůbec se nedotýkají problematiky studených startů, což je problém i benzínových aut. Tudíž i auta, která jsou vybavené katalyzátorem, mají zelenou plaketu. Bohužel nevím, jaká je situace v České republice, ale vím, že v Evropě je průměr jednotlivé jízdy automobilem v městě asi 7 km. To znamená, že vlastně za těch kilometrů nedojde ani k rozehřátí toho katalyzátoru na jeho provozní teplotu a značná část těch emisí, které by měly být tedy odstraněny v katalyzátoru, tak jdou do vnějšího ovzduší. Takže bohužel ani na straně těch benzínových vozidel není
není ta, ten technologický pokrok směrem k těm novým vozidlům úplně samospásný. Stejně tak u naftových vozidel, tam jsme zase došli k problému toho, že obrovským skokem je skok z Euro 3 na Euro 4, kdy dochází teda k instalaci těch obrovských částic, ale problematika emisí oxidu dusíku je něco, co je v podstatě dlouhodobě neřešeno. Dá se říct, že mezi Euro 3 a Euro 6 není v praxi velký rozdíl, co se týče emisí NOxů. Existuje proto iniciativa Evropské komise právě nyní v evropských orgánech velmi divoce diskutována. Bohužel Česká republika byla dosud zemí, která stála na straně výrobců automobilů, tudíž se blokovala tento legislativní předpis, který by tu situaci měl zvrátit. A bohužel Evropa je v tomto výrazně pozadu za Spojenými státy americkými nebo za japonským průmyslem. Náš autoprůmysl bohužel produkuje vozidla, která jsou výrazně více znečišťující než vozidla v Japonsku nebo v Americe. Promiňte, že tam zasáhnu. Moc děkujeme za expertní vysvětlení. Prosím. Já bych se ještě vrátila k těm třem připomínkám, které se netýkají dopravy, protože si myslím, že nízkoemisní zóna by měla být pojednána nebo pojímána vlastně komplexně a ne jenom omezováním dopravy. Ti zastupitelé nebo město radnice by se měla snažit sama, aby co nejméně dovolila znečišťovat to ovzduší tam, kde může. Protože to jsou ty mý nenáviděný vysavače ulici, kde jsou dva jiný počišťovači, baví se táhnout ten páchnoucí a ránusící stroj za sebou a takhle třeba hodinu jdou přes most Legií. Potom v létě tam je fronta lodí, který neuvěřitelným způsobem páchnou. A ne, tak pojmeme nebo pojďme si říkat, že nízkoemisní zóna není jen o omezení dopravy, nebo neznamená jen omezení dopravy, ale komplexní přístup k našemu ovzduší. Vysazujme zeleň, jak říkal pan kolega, starejme se o to, aby ty lodě, třeba nebylo jich tolik, proč jich tam má být tolik, protože když budou na elektromotor, tak to znamená jenom to, že někde jinde se vyrobí ta energie. My budeme mít tady čisto, ale tam, kde se to vyrobí, kromě atomové elektrárny, tak se znečiští jinde to ovzduší. Pojďme si říct tak, aby to bylo pojímáno komplexně, taková nízkoemisní zóna. No, je to vlastně právní nástroj, takže aby vůbec mohl být realizován aspoň i ten jednotlivý právní nástroj, tak je vidět, že získat tu politickou vůli je velmi těžký, takže se to většinou to nefunguje v praxi, že se to dá všechno najednou, i když samozřejmě všichni to chceme udělat, to všechno najednou, ale v té reálném životě to tak nejde. Musí se to prostě čas. Obce můžou zakázat na svém území vyhláškou, že třeba otevřený ohně to dělají a mají a funguje. To můžou zakázat lokální topeniště na uhlí, to zatím nedělají, protože to neumí sehnat politickou vůli pro to mezi občany, ale je pravda, že se musí po všech těch zdrojích. Ráno ten člověk na Karláku tím fuparem, pan Dobopravdy dráží celý talon, celý park. Takže je to pravda, je to pravda. Je to velký, tady kolega zareaguje a pak dáme další. Já samozřejmě jsem taky zdůrazňoval hodněkrát tady padlo, že ta nízkoemisní zóna je součást nějakého komplexního opatření. A proto myslím, to pojmenování ten termín nízkoemisní zóna se zavedlo prostě pro regulaci, určitý typ regulace dopravy, takže bych byl pro, aby jsme to dodržovali. Jak mám špatnou zkušenost ze Slovenska, tam se to, že jako by podobný přístup, no a nízkoemisní zóna je jenom nějaký, jako tři, jako čtyři. Máme to komplexně, výsledek je, že se pak neudělá nic, že se to rozbředne
řekne se, ještě by tam mělo být tohle, ještě by tam mělo být tohle, ještě by tam mělo být tohle, a nedělá se nic. Mně proto přijde jako dobrý, že České ministerstvo životního prostředí místo, aby vymýšlelo cosi, jako když to řeknu hodně brutálně, adaptovalo německý model, který je prostě funkční, funguje to, je to vyzkoušený a může něco přinést, nevyřeší ty problémy úplně. Jak co se týče lodí, my jsme tady zkoušeli měřit v září a nenašli jsme teda velké znečištění z lodí tady na Vltavě. Nicméně třeba v Berlíně taky montujou filtry na lodě. Takže když jedete na Sprévě, já jsem jel na lodi, na první lodi, která na Sprévě měla montovaný filtr a můžeme myslit dál, o tom jsme se tady zatím nebavili, ale třeba některé německé města v Česně Berlíně zavádějí to, že filtry na stavební techniku, jo, největší pík, který jsem naměřil v Brněnské ulici, když kolidovala Tatrovka ze stavby, no, tu přístroj měřící ukazoval svůj strop, už nebudu se to ukázat víc. Takže třeba německé města mají podmínku, když používáte veřejné peníze, stavíte za veřejné peníze z městského rozpočtu, tak v podmínkách v smlouvě je technika vybavená filtry. Jo. Nemají na to v Německu zákon, ale našli tuhle cestu ve Švýcarsku, mají zákon, tam všechna stavební technika musí mít filtr. Určitě ty fukary a ty sekačky, obvykle jsou to dvoutaktní motory, čili tam těch spodních bude určitě hodně. Zase to je věc, kterou si to město může dát do smlouvy s tou firmou, která se jí stará o zelení. Na to nepotřebujeme zákony. A myslím, že to hodně záleží jakoby na té politické vůli. No. Například, my jsme ty lodě zkoušeli měřit a mysleli jsme si, když na plavky tam jich bylo x za sebou, že tam budou nějaké zvýšené hodnoty a nenaměřili jsme nic, pak jsme přišli ke hločku kuřáků a hodně letěli extrémně nahoru. Takže nevím, no. My jsme na tom mostě nebyli, my jsme chodili po náplavce, prošli jsme celou náplavku od Vyšehradu až po Karlův most a zvýšené hodnoty jsme opravdu nenaměřili.